Dobrý den, přejeme hezké odpoledne na dnešní besedě Stůž. Než proběhne beseda vlastní, dovolím tady si přednést několik pozvánek. Především jsou to pozvánky na besedy další, protože vždy první úterý v měsíci od 16 hodin v této místnosti, a to 4. ledna, což je to nejbližší, bude oceňování ekosystémových služeb. 1. února bude beseda s názvem Veřejným zájmem je trvale udržitelný život. 1. března budeme mít plné shromáždění a zároveň se budeme zabývat vztahem křesťanství a životního prostředí. 5. dubna by to měla být implementace Evropské úmluvy o krajině. 3. května ochrana životního prostředí je samozřejmou součástí kultury. A 7. června by to mělo být vzdělávání pro trvalý udržitelný rozvoj. Bude to na webu a tak dále. Takže tam hlavně ta první beseda, teda oceňování ekosystémových služeb. Náš přátelný novinář Čestmír Kos vás tady, jak si chce seznámit s tím, že opustil svoji pozici v časopisu nebo v týdeníku, nebo co to je, Euro. A jak jsem pochopil teda z jeho, tak nyní bude fungovat pod něčím, co je internetové. A na webu to má adresu www.cskapozice.cz. Ale co, víc prosím nevím, protože jsem to dostal před chvílí. Kromě toho bych si vás dovolil pozvat na 9.12. od 13 hodin v GT institutu je 10. předávání cen společnosti nebo Združení Ekosolar pro vybraných 30 návštěvníků, následované i prohlídkou prostor Národního divadla. A tuto cenu tedy drobně mohu prozradit, že právě dostane pan Čestmír Kos a ještě to Národní divadlo samotné. Teda. Takže to je 9. 15. od tady by měla kolovat někde pozvánka nebo dokonce být odebrání individuálně. Je takové předvánoční povídání při pivu, kávě, svařeném víně a podobně v blízké literární kavárně Řetězové, takže to tady nebudu víc číst. Tak a 16. je předvánoční setkání, ale to v technické knihovně nevládních organizací, bude to někdy na webu, teď nevím přesně hodinu teda. Tak. Doufám, že jsem tím na nic nezapomněl, takže nebudu dlouho zdržovat. A dnešní seminář se jmenuje Voda v krajině, díky různým nemocem a tak dále. Došlo k některým změnám, především v osobě moderátora. Doktor Nečas se velmi omlouvá, ale momentálně ve zdravotním stavu, že není schopen mluvit ani se moc pohybovat, díky různým nachlazením zubům a podobně, takže se paní inženýrka Tylová ujela moderování a dovolím si tímto jí předat už slovo. Dobrý den, já bych vás také chtěla pozdravit a přivítat na semináři, který se věnuje tak velice důležitého tématu, jako je voda. Myslím si, že tak jako tematicky naváží na ten minulý seminář, který se věnoval půdě, ale ve kterém jsme se vodě věnovali také a především tomu, jak naše nesprávné hospodaření s půdou potom má negativní vlivy, které právě se projevují i v těch opakových poměrech vody. Mezi panelisty bych ráda přivítala pana doktora Jana Danhelku, Českého hydrometeorologického ústavu. Dobrý den.
pana doktora Františka Koříška ze Státního zdravotního ústavu, docenta doktora Jana Pokorného, ředitele OPS MKIT Třeboň. Ještě by měl dorazit doktor Seják, který je z Univerzity Jana Evangelisty Plzně, kterého všichni dobře znáte, zatím ho teda tady mezi námi nevidím. Dostala jsem informaci, že nedorazí inženýr Šindlár, který by nám mohl ukázat revitalizaci vodních toků v praxi a bohužel tedy se nemůže dostavit. Já bych přehodila trošičku to pořadí, které jste dostali na pozvánkách a prvního bych požádala pana doktora Benhelku, potom pana docenta Pokorného a potom pana doktora Kožíška a doufám, že dorazí pan docent Seja. Dobrý den, nebo dobrý podvečer ode mě. Jestli dovolíte, tak já budu sedět, protože si tady budu fakat, tak aby bylo doprovázeno to moje povídání nějakými obrázky. A tady, když se řekne voda v krajině, tak mě automaticky napadla taková montáž, ale doufám, že většina, nebo naprosto, nebo téměř v podstatě nikdo si takhle vodu v krajině nepředstavuje. Nicméně byl jsem požádán, abych tady vystoupil asi s ohledem na to, že přece jenom mám trošku zkušenosti z posledních povodní, jak možná reprezentovat ten pohled hydroprognostika. Proto, že možná ne úplně ještě proniklo tady do českých zemí vlastně povědomí o tom, jak ve skutečnosti voda otéká z krajiny. Možná budete překvapeni některýma věcma, které jsou zjištěný. Tak jsem tu přednášku pojela takovým stylem vlastně, jak a kudy voda z té krajiny odtéká, když prší. Přiznám se, že to, co tady budu říkat, tak je zúžený pohled hydroprognostika, který je tak trošku postižený těma povodněma, že je zažila a musí je predikovat a když jsou povodně, tak o nich přemýšlí a trošku možná jinak, než o nich přemýšlím kontextu celkově o té vodě v krajině. Takže neberte to tak, že to, co tady říkám a reprezentuje můj kompletní názor, myslím si, že na to by nebyl čas. A je to prostě zúženo na ten pohled z hlediska opravdu povodní a možná některé ty závěry jsou schválně trošku konfrontační, nebo ten postup je schválně trošku konfrontační, protože to nejvíc stimuluje diskuzi a proto tady jsme. Čili otázka by měla být, jak voda z krajiny otéká, jak je v ní zadržována, a možná trošku v kontextu toho, jak my si představujeme, že tomu ve skutečnosti, nebo že ten jev probíhá a co dneska už víme, že si myslíme špatně. Tohle to je taková schémátko toho, jak si vlastně představujeme hydrologický cyklus v povodí. A je potřeba říct, že v západě asi to takhle ve skutečnosti opravdu funguje. A já nepůjdu do podrobnosti, jenom bych upozornil na to, že vlastně je tady spousta věcí, které se lidi málo by uvědomí. A to je ta akumulace mikrodepresí. A já jsem na to přišel vlastně, respektive když mám přednášky na přírodovědecké fakultě, tak vlastně se snažím poňouknout ty studenty, aby si uvědomili, kolik vlastně, když prší, i ve městě lidí louží. To je všechno voda, která se zadržuje a to je všechno, co nám pomáhá potom a při povodních. Stejně tak jako intercepce, zadržení, byť krátkodobé ve vegetaci. No a to, o čem bych rád něco řekl, tak je ta tvorba toho odtoku. To znamená, my si představujeme podpovrchový odtok, ale možná fungují trošku jinak, než jsme zvyklí. Nebo než máme takové to tu představu o tom z toho, co jsme schopni pozorovat většinou, upřímně řečeno, v urbanizované krajině. Intercepce je velmi významná součást toho, co se ztrácí na začátku deště. To každý ví, že ta vegetace má velkou schopnost vodu udržet. Tohle to jsou spíš ilustrační obrázky až na ten vpravo, který vlastně ukazuje, nevím, jestli to dobře vidět, ale tady pod jedním stromem vlastně úplně suché místo, za tím, co okolo je zelená tráva. Takže opravdu ta intercepce je velmi důležitá a málo kdo si to uvědomí, zvlášť z těch studentů, kterým to povídám, tak jsou překvapení, kolik toho ta
vlastně biomasa je schopná zadržet. To je určitě víc než 10 mm, a může to být podle mě 15 mm, když je tam bohatý podrost, nějaká hermanka a podobně. Takže to je všechno příznivě. A historicky existují v zásadě dvě takové koncepce toho, jak voda odtéká z krajiny při dešti. Ta první, schematicky znázorněná na hoře, ukazuje tzv. Povrchový odtok, který definoval nebo popsal Horton někdy ve 30. letech v Americe. Zajímavé je, že my dneska víme, že v té oblasti, kde on vlastně na tuto teorii přišel, se tenhle ten typ odtoku v podstatě nevyskytuje. Nebo s pravděpodobností tak jednou za 2 až za 5 let při jedné takovéhle události. Nicméně je to to, co můžeme pozorovat a ve městě známe to, po chodníku prostě teče voda v celé ploše, koncentruje se do nějakých stružek a otéká. Čili to je koncepce povrchového toku, která předpokládá, že voda prostě nemůže infiltrovat do půdy dostatečně, protože ta intenzita těch srážek je výrazně vyšší než schopnost té půdy vlastně infiltrovat, té vody prostupovat tím rozdraním mezi vzduchem a půdou. Ta spodní koncepce je potom koncepce takzvaného podporchového nebo vratného odtoku, nebo odtoku z dočasně nasycených míst, která předpokládá, že většina té vody infiltruje a povrchový odtok nastává spíše vlastně v nějakých údolích místě, kde se ta voda koncentruje, kam prostě tím svahem doteče a kde už je jí tolik, že nutně vystoupí na povrch. A to je věc, která ve skutečnosti nastává a když bychom se na to podívali v kontextu toho, jak prší, jak probíhá povodňová událost, tak vlastně bychom mohli říct, že ten povrchový odtok se vyvíjí v čase zhruba takto. A na začátku, předtím, než jsou srážky, tak žádný povrchový odtok pochopitelně není. V okamžiku, kdy začne pršet, tak ta intenzita v těch humidních podmínkách, v kterých žijeme my, je málo by taková, že opravdu to otéká po povrchu v té přírodní krajině. Ale dochází k tomu, že ta voda se stéká v těch svazích a někde v té říční síti se vlastně dostává k tomu povrchu a tam už se prostě víc vody do té půdy nevejde, takže musí zde ta voda další, která naprší do těch míst, vlastně otékat po povrchu. No a s postupem času, samozřejmě při vrcholení té povodně, ta plocha, ze které dochází k tomu povrchovému otoku, je výrazně větší, stejně tak jako ta říční síť se samozřejmě zahušťuje a protéká i místy, kde ta normálně voda neteče. Jak ty dva povrchové otoky vypadají? Hledal jsem mezi svými fotkami. Podařilo se mi samozřejmě najít nějakou deštivou fotku ve městě, tohle je třeba, tady je vidět, že voda opravdu otéká po asfaltu jako po nepropustném povrchu. A tady to je fotka mého kolegy z červnových povodní, které zasáhly sever republiky. Nejsou to ty srpnové velké, ale v červnu tam byla taky jedna povodeň. A tady je dobře vidět to, co jsem ukazoval na těch stránkách. Je tady vidět, že vlastně v této oblasti, v nějakém tom úpadu, voda se již dostoupila, nebo ta půda je vlastně plně nasycená vodou a ten povrchový odtok zde prostě vzniká v ploše v nějaké té budoucnosti. Takže opravdu to v realitě tak funguje. A tyhle ty dva typy odtoku se obecně, samozřejmě na nepropustném vlastně podloží, je zcela jasné, to otéká tím ortodoxním odtokem, ten asfalt je zcela zřejmý. Ale v aridních podmínkách ten povrchový odtok, ta první, ta stará koncepce, opravdu funguje, v těch humidních podmínkách spíš převládá ten typ toho odtoku, tak jak jsme si ho ukazovali, ale samozřejmě za každých okolností je to kombinované, protože ta krajina má svá nepropustná místa. Takže ta povodeň vzniká tak, že voda ze srážek odtéká z krajiny a vzniká povodeň. Tohle to není úplně pravda. Platí to pro ten hortonostní odtok, pro to opravdu, co padne na nepropustnou půdu a viditelně vidíme, že to teče po povrchu, dostane se to hnedka tady z nábřeží, to steče do Vltavy a je to ve vodním toku, přispívá to k povodni. Ale už tak docela pravda to asi není pro ten podpovrchový odtok, pro to, co jsme viděli na těch minulých srážkách, nebo na těch minulých letácích. Jak je to možné? A jak se na to vůbec přišlo, nebo proč to tvrdím? A říká se tomu takzvaný old water paradox, nebo paradox staré vody. První ho objevil náš rodák, profesor dr. Martinec, inženýr Martinec, který tedy většinu svého času prožil ve Švýcarsku a pracoval v Davosu pro výzkumný institut, ale objevil tenhle ten paradox vlastně v Černém dole, v takovém malém povodíčku v Krkonoších, kde v 50. a 60. letech, kdy se tou problematikou zabýval, tak on vlastně zkoumal složení poměr tritia, deutéria a klasického vlastně jednoprotonového
vodíku ve vodě, která otékala z toho povodíčka a vztahoval ho k charakteristikám sněhu a charakteristikám těch samých ukazatelů ve srážkách. Výhodu měla tenkrát, že ve vzduchu bylo spoustu těžké vody po jaderných pokusech pozemních, takže to mohlo sledovat. Dneska už to možné není, protože se to ustálilo a ta variabilita je velmi nízká, takže dneska už bychom tyto výsledky nedostali. Ale můžeme použít vlastně atomy kyslíku, protože ten poměr mezi O16 a O18 je variabilní v těch srážkách. A kdybychom se podívali na nějakou časovou řadu, vlastně takovým druhým jménem, který je tady potřeba říct, je profesor McDonald z Oregonu, který právě hodně, co se týče toho paradoxu a zkoumání poměru izotopů kyslíku, udělal. Tak kdybychom se podívali, tak ten průběh toho, jaká je ta koncentrace O16 a O18, ten poměr mezi těma dvěma izotopama v té srážkové vodě bude v čase takhle kolísat. To znamená, opravdu bude variabilní. Jednou tam bude té O18 relativně víc, po druhé výrazně méně. Když ale vlastně na tom samém malinkém poučku, to byl v podstatě jeden svah, po měření srážek měřili to též v otékající vodě, která otékala pod povrchově z toho svahu, protože zachycovali, je tam příkop a zachycovali tu vodu, tak zjistili, že ta variabilita je výrazně menší, skoro žádná. Tam vlastně ten poměr je téměř konstantní. Čili na základě toho se potom dá spočítat, jak dlouho ta voda musela být v uvozovkách té půdě, tak aby se to promíchalo natolik, že tam ta variabilita je v podstatě zanedbatelná. No a zjistil, že právě to průměrné zdržení opravdu vody v tom povodí se počítá spíš na měsíce, než na hodiny, nebo na týdny až měsíce, než na hodiny. A zajímavé je, že u nás se tím zabývali třeba kolegové z ČVUT v Jizerských horách a opravdu potvrzují na Černé směre, což je vlastně přítok do nádrže Souš v Jizerských horách, povodíčko asi 9 km čtverečních, se pohybují někde právě okolo těch 4 měsíců, to znamená opravdu při těch povodních otéká 4 měsíce stará voda, která už v tom povodí dřív byla. Jak je to možné? Tu teorii si možná lze nejlépe představit, nebo jak si to snažím představit já, protože mi to taky moc hlava nebrala, jak jsem si to snažil představit já, je ta ukázka vlastně na tom pravém obrázku. V okamžiku, kdy máme tady vodní tok, koryto, máme nějakou hladinu podzemní vody, tak ta dotuje samozřejmě průtok v tom korytě. V okamžiku, kdy naprší a dojde k tomu, co jsme si ukazovali, že tedy dochází k tomu povrchovému otoku z té oblasti blízko vodního toku, protože tady stoupne ta hladina vody v půdě až vlastně na povrch, takže zde pak dochází k povrchovému otoku, tak kromě toho se změní nějakým způsobem tlakové poměry, řekněme, v tom vodním tělese v půdě a ta voda, která se dostává tady do toho koryta, to nemusí být nutně ta voda, která tady naprší nebo která tady přitéká tou půdou, ale může to být voda, která opravdu tam už byla dřív, akorát prostě je v úvozovkách vytlačena. Samozřejmě není to pouze tento proces, je to nakombinované, no, tam nějaká variabilita je a proto vlastně u nás dochází k oběma těm procesům. A lze v různých povodích vypozorovat, jaký je podíl té staré a nové vody na těch povodích. Další věc, kterou vlastně ten McDonald přitom zjistil, je, že ten hypotermický odtok, znamená to, co se děje v půdě skutečně, je, jak voda otéká pod povrchem, nikoli na povrchu, je velmi podobné tomu, co se na povrchu děje. I zde lze asi vypozorovat nějaké struktury, řekněme, nepropustného podloží, když bychom si to představili tady povrch půdy, tady nějaká mateční hornina, která je vlastně v podloží. A i zde se tvoří vlastně oblasti, kde ta vlhkost je větší a kde při srážkách ta vlhkost se zvětšuje a kde je voda vlastně nějakým způsobem zadržena. Možná si to lze představit takhle, že je tady vlastně určitá nádržka, kde ta voda je a kde potom při tom dešti se zvyšuje nasycení a vlastně takovým, trochu by se dalo říct, prahovým procesem dojde najednou k propojení všech těch struktur a teprve potom ta voda začne vytékat. On se tomu říká fill and spill a předpokládá to, že najednou, prostě když tady přibude ta voda, tak určitý okamžik překoná tuto překážku, propojí se s tímhle tím a pak to začne fungovat jinak. Neptejte se mě, já nevím, nedokážu to vysvětlit, možná, že tam je opět zase nějaké tlakové propojení, ale v podstatě to hrkne najednou ven.
Jak to potom vypadá pro takové chování toho povodí? Vlastně oni, právě profesor McDonald a další hydrologové, zjistili na experimentálních povodích podle mě takovou velmi zajímavou věc. A sice, že každé to povodí se vlastně chová podle takového grafu. My často říkáme, nebo my předpokládáme, že ten vztah mezi srážkou a odtokem je nelineární. Ale možná, že by se dal schematizovat vlastně na lineární vztah pouze tady s jednou prahovou hodnotou. Ne, to vysvětlím. A on vlastně říká, že s rostoucí srážkou, když bychom měli povodí, vlastně nějaké suché povodí, spadne srážka, co se stane? V podstatě, když ta srážka bude do nějaké velikosti, tak se nestane vůbec nic, protože ta krajina je schopná tu vodu pojmout, aniž by docházelo k otoku. Naopak, když ta srážka bude hodně velká, tak najednou začne docházet k otoku, který teda už vlastně není přímo úměrný té velikosti srážky. Co je důležité, je, že vlastně to povodí nikdy není úplně suché a nikdy není úplně mokré, takže ten počáteční stav z hlediska nasycení nebo už vyčerpání retence té krajiny vlastně může znamenat, že to povodí se už někde nachází tady na tom grafu. To znamená, že ta srážka může padat do povodí, které už je tady vlastně na začátku povodně plně nasycené. A pak vlastně ten vztah mezi srážkou a otokem by, srážkou a následným otokem by mohl být víceméně lineární. To, kde se to povodí nachází na té křivce, se samozřejmě mění v čase právě podle nasycení nebo podle vyčerpání množství retence a pohybuje se směrem nahoru a dolů. Jsou povodí, která se budou třeba pohybovat pouze po této části křivky, nebo naopak pouze po této části křivky. To závisí na tom, v jakém klimatu se nacházejí, nebo jak často tam prší a kde jsou. Ale většina těch povodí, minimálně v našich podmínkách, bude přes tenhle ten bod přejíždět, což je tedy velmi důležitý. A znamená to pro nás i problematiku toho předpovídání, protože když se koukneme třeba na srpen letošního roku, tak ta povodí bohužel už byla tady. Vlastně předtím, než spadly ty hlavní příčiny srážky. Z tohohle pohledu si myslím, že teď se dopustím takového trošku technologického pohledu, ačkoliv jsem přírodovědec, nikoli inženýr, tak v podstatě mi se dalo na tu krajinu pohlížet jako na vodní nádrž. A to, kolik ta krajina je schopná vody zadržet a jak rychle ta voda z ní otéká, je potom dáno jednak volnou retencí, to znamená, kolik se do té nádrže vejde, a jednak kapacitou toho otokového objektu, to znamená, jak rychle ta voda je z ní schopná otékat. Může to být daná propustnost půdy, může to být, když se koukneme na poldr nebo na nějakou, nějaký mokřad, tak samozřejmě z toho mokřadu nemůže ta voda vytéct celá najednou, je to prostě nějakým způsobem zasazené v krajině, takže ten odtok je dimenzovaný prostě charakterem té krajiny nebo terénem. Stejně tak, ale ta kapacita toho mokřadu, rybníku, čehokoliv. Čili tohle to jsou vlastně dvě takové možnosti, jak na to kouknout. Přemýšlel jsem dlouho o tom a napadlo mě pouze tohle přirovnání. K tomu je ale třeba říct, že vlastně u nás opravdu dochází k tomu ortonovskému odtoku a že k tomu dochází z nepropustných ploch. A málo kdo si uvědomuje, že nepropustnou plochou nejsou jenom ty zpevněné povrchy, ale je to i vodní hladina. Prostě v podstatě srážka, která padne na vodní hladinu, tak je hned v říčním systému a proto se na něj pohlíží na vodní hladinu jako na nepropustnou plochu. Ale je to i nasycený povrch. To znamená, pokud budete mít mokřad a rašeliniště, je to v podstatě nepropustná plocha, protože ta voda, která na ní srážka, která na ní dopadne, je hned v systému toho vodního tělesa. Ať už je díky malé kapacitě vodního toho odtokového objektu v uvozovkách z mokřadu tam dočasně zadržována, může to být, ale v zásadě je to nepropustný povrch. Čili pohled toho hydroprognostika na vodu v krajině je takový krátkodobá perspektiva. Čím více vody v krajině je, tím menší je zbývající retenční kapacita krajiny. Plný mokřad nesnižuje odtok vody z krajiny, ale naopak. A rybník, nádrž, poldr, retence půdy, to všechno funguje pouze tehdy, pokud je prázdná. V okamžiku, kdy tu krajinu máte plnou vody, tak já bych se nejradši oběsil, když se čekají potom další srážky. Naopak ta dlouhodobá perspektiva, trošku pozitivnější pohled, je taková, že naše krajina byla a je dále modelována vodou. To vím z geomorfologie a je to svatá pravda.
díky té vodě tady máme vegetaci a půdu a jsme úplně jiný než ty aridní podmínky, kde ten odtok je vyloženě povrchový. A díky vodě tedy máme krajinu, která je schopná mít nějakou retenci a odtok z ní není hortonovský, tak jako na zpevněném povrchu nebo v těch aridních oblastech. To byl můj takový pohled, doufám, že budete mít spoust možná o tom další připomínky v disku. Děkuji. Já bych požádala o dotazy krátké, potom uděláme jednu diskuzi na konci, ale jestli máte teďka konkrétní dotazy. Já myslím, že přednáška byla velice zajímavá, že některé ty pohledy jsou opravdu jako netradiční a dokonce teda hodně jako takový to, že mokřat vlastně není... Ale tam jsem viděla jednu ruku, která se blížila ke zvednutí, takže jestli můžu požádat. Večer, Marta Bučková, Kaščáková, OPS Channel. Ja by som sa spýtala pána doktora, vy ste spomínali, že to učíte. Koho to učíte? Biologov alebo projektantov? Je to v rámci oboru fyzické geografie. A majú šancu sa to treba dozvedieť takto krásne, stručne, veľmi prehľadne, aspoň pre mňa, ako komplexne, treba s projektanti? Nevím o tom, ačkoliv je potřeba říct, že na ČVUT právě se zabývají kolegové přesně tímhletím na tom experimentálním povodí v Jizerských horách, je to pan inženýr Šanda, který v tom hodně udělal, daleko asi o tom ví nejvíc a má to experimentálně podchycený tadyhle z Čech, takže pevně doufám, že tato informace a výsledky jeho výzkumu je dostatečně distribuovaná i po ČVUT. Ale jak to ve skutečnosti je, nevím. No, to nevím. Jemně doplnit. Jak se tam zmiňovalo různé formy hortonovského odtoku, tak jenom, že se taktýž tento odtok může nastat i na suché půdě, protože vsak je pomalejší než odtok. A to byla jenom taková drobná vsuvka, že i když ta krajina má možnost retence, tak ji nemusí stíhat. Samozřejmě. A tam jsou dvě věci, které jsou vlastně dva koncepty. V okamžiku, kdy, nebo základní věci, v okamžiku, kdy je překročena schopnost, ta infiltrační, ať už je to z toho důvodu, že je to asfalt, nebo že to je půda, na který je opravdu vytvořena ta nepropustná vrstvička, díky tomu ucpání těch cest, kudy voda do toho půdního tělesa proniká, tak tu schopnost výrazně eliminuje a pak se to chová jinak, než za tohle předpokladu. Jsem chtěla doplnit, že i možnost. Já si myslím, že ta problematika je tak komplexní, že jako by to vzalo několik hodin přednášky, která by to jako brala komplexně, to spíš brala takový právě pohled zvláštní v tom, že některé ty věci, které si myslíme, že jsou nějak, tak jsou možná úplně jinak a jsou nevyslím teda zmatit ty mokřady. Myslím, jsem třeba ten odtok, to vlastně otéká ta voda, která už je díl vlastně v té zemi a tak. Takže já bych teďka požádala pana doktora Pokorného, aby slova. Tak děkuji mnohokrát, já asi nevydržím tak pěkně sedět. Předřečník a děkuji, že se krásně popsal vodu tekutou a my se teď podíváme vlastně na tu vodu jako vodní páru, čili bych řekl, že dramaturgie, a když to asi to tušila. Tak já tady použiju titul, protože minulý čtvrtek jsem byl tady na takovým setkání, který svolávala vlastně paní premiérka Radičová, protože děláme hodně s lidma z Ludia a voda z Košic. A my jsme už asi před 3 lety udělali nějakou knížku, která je ke stažení a je v slovenštině a v češtině. Já ji pak pošlu. A oni udělali vláda, víte, jak ty vlády jsou a jak je vláda na Slovensku. Řeká, ale ta odvážná žena paní Radičová prostě převzala některé myšlenky a řekla, dobře, tak do té krajiny půjdeme a jak byste říkal, ty dolíčky tam budeme dělat a zvýšíme tím zaměstnanost a prostě nebudeme se spolíhat na přehrady a budeme se spolíhat jenom na to, ale půjdeme opravdu na ty plochy. A oni schválili program revitalizace krajiny,
který je na to založený a teď si dovedete představit těch všelijaký diskuze. A já jsem, no a tohle bylo setkání s lesákama a s lidma i s vyslanectví, a všechno bylo to v tom místo držitelským páci. Já jsem tam měl právě říct to téma voda, klima, výpar, rostlina. A já jsem do toho plně teď zamořený, já jsem původně fyziolog rostlin, který měřil fotosyntézu, respiraci a tak dále, no a najednou se vám to takhle propojí, čili jdu na to, na tu 4 hodinu. Já začnu úplně ze široka, že vlastně, když chceme se dívat na energii a na vodu, tak není špatný si otevřít populární knihy o termodynamice, zapomenout na termodynamiku klasickou, to znamená uzavřený systém, Carnotův systém, který vlastně byl kvůli tomu, že se studoval motor a účinnost motoru. A říct si, jsme v otevřeném systému, tady se to nevošoupe, protože to sluníčko, který sem jde, tak ty organismy vlastně se tím nějakým způsobem vytvářejí, sebeorganizují se. Já tam mám dole napsáno Schrödinger What is Life z roku 1944, což je přeložený do češtiny a je to úžasný dílo, stojí za to si to stáhnout. On vlastně tím vyprovokoval monoda a DNA, ale vyprovokoval tím pak i toho Prigožina, který vyvinul Rus, který má který umí tu matiku a v Bruselu vlastně vyvinul tu teorii těch disipativních struktur. Mně se pak zalíbila kniha od Capri Tkán života, my jsme to přeložili, vyšlo to v akademii. A pak je další kniha, která stojí za zmínku, to je to Into the Cool od Schneidera a Sagana. A opravdu, když chceme si vidět, co dělají rostliny a příroda, tak tyhle ty knihy jsem sem napsal, protože je to stojí za to číst. A teď si pustíme nejdřív to slunce k zemi. Takže na hranici zemské atmosféry, tak jak to sluníčko, tak jak ta země běhá po eliptické dráze, přichází těch 1321 a 1412, nikdo o jednotky nejde, ale je to poměrně hodně, na povrch zemský, když se opalujeme, kolem 1000 W, když je zataženo, zbídou desítky W. Těch 1000 W je hodně, že jo, to je malý vařič zapnutý. A tohle bylo pro Slováky, tak jsem to tu nechal. Je při jasné obloze na kilometr čtvereční, teda 9000 MW, už vždycky dlouho říkáme, když svítí slunce, že na tu plochu toho Temelína vlastně jde ten výkon toho Temelína, on má 2 km čtvereční. Ale jde tam jenom, když svítí slunce, je jasno. Tady máme pro zajímavost 8 km čtverečních, na 8 km čtverečních, když se slunce přichází výkon elektráren slovenských, my máme 12 000, takže si to lehce převedeme. Ale pozoruhodný je, že za ten den, co přijde a co vyrobíme za rok, ty poměry u nás jsou podobné. No, čili bychom se měli zabývat tím, co s tou energií děláme, že jo? Protože je neskutečně velká. A tohle se moc neříká. My si to bereme jako samozřejmost, když jsme se v tom vyvinuli. A teď je teda otázka, co my s tou energií děláme. A o tom to bude. My se na to můžeme podívat nejdřív bez vědy, máme úžasný nástroj, termovizi. A s panem, já nevím, s vámi, s kolegou nebo ředitelem Rožnovským, jsme se teď několikrát scházeli, což je teda člověk hydrometeorolog, jestli to takhle můžu říct, ředitel brněnské pobočky, který kdysi jsou ta oba po transpirací zabývá tak a on se taky drbal na hlavě a říkal, no jo, tak my udělejte Brno třeba, protože my měříme, a to není výtka meteorologu, a musíme si to uvědomit, ve 2 metrech, ve výšce, v tom, čemu se česky říká meteorologická budka, a ten teploměr se ohřívá vlastně od vzduchu, který tomu jde. Tak se pojďte pojat, jak ty povrchy vypadají. Takhle to vypadá ta kamera. No a vstoupím si na radnici v Třeboni a je sluníčko a podíváme se na to očima té kamery, čili infračervené záření. Tady nalevo vidíte tu stupnici a ty čísla, co jsou tam namalované, tak to jsou teploty, které ta kamera snímá. Pokud je tam plech a leskne se, tak je to artefakt, protože on odráží oblohu. Ale to je detail, to víme, jinak to odpovídá skutečnosti. Čili třeba 40 stupňů a 27 na povrchu těch stromů, přičem když jdeme dovnitř, tak je tam 22, teď to víme, když jdeme do lesa. Vememe si, hezky, když svítí slunce v dubnu, podívejte se nejdřív tady napravo, čili máme tam oranici, máme tam trávu, která má jakž takž vodu, a zatím je budova. No vidíte, ta budova má 45 stupňů povrchových a tak ta oranice má 32 a ta louka má třeba 20 stupňů. Čili ty rozdíly teplo jsou neskutečně velký a to vyzařuje nahoru a hlavně to, že nehorký vzduch nahoru. A je to, my si to můžeme uvědomit, nemůžeme to namodelovat a je těžko s tím něco dělat matematicky. Že? My jsme pak dělali i květy, to je taky
zajímavý. A teď se na to můžeme podívat ještě na satelitní snímky Prahy. To jsme dělali kvůli Klánovickému lesu, já nevím, kde docet seják je, protože on přednáší, myslím, na Husemu zmeškal, teda si spozdil var. Že jo, tam bylo ten golf, Forest Golf, který řekl, že to pokácí částečně a že vlastně tam bude taky zeleno. A vidíte tamhle nalevo v rohu ty stupně Celsia, čili to se modrý, je intuitivně nízká teplota, to co je červený, je vysoká teplota. Takže my v té Praze pochopitelně máme v tom letním dnu rozdíl 20 stupňů povrchy. A všimněte si Olšanských hřbitovů, které jsou vidět z té družice. Ono, ten teplotní pixel, čili ten jeden bod teplotní, je u starého 120, u starého Landsatu metrů, čili více jak hektar. A u novýho je třeba 60 auto Asteru, který se musí kupovat, je taky několik desítek metrů, čili to je mozaika poměrně hrubých bodů. Když se podíváme na severozápadní Čechy a vy tam vidíte Ústí nad Labem, dovedete si představit to tmavo zelený, že jsou Krušní hory, nad tím je Sasko, tam je žlutě Chemnic a dole, tedy máme některé ty doly a hlavně zemědělskou půdu, tak to je krajinný pokryv a tady máme teploty. Čili, a ten on snímá v 9:30. Ten Landsat, bohužel nesnímá později. A vidíte, my tam máme zase rozdíl 20 stupňů. Přičemž mi řeknete, no, na těch horách je chladnějc, ale když ty lesy byly v nepořádku, když byly uschlí, tak ty hory byly taky teplý. A co je zajímavé, to Český středohoří, podívejte se na něj, tady jo. Tady pustím první konflikt vědeckých, prostě to IPCC, čili Intergovernmental Panel on Climate Change, tam má spoustu prací, které říkají, že ten les vlastně otepluje planetu, já nevím, kde to vzali. Ale opravdu s tím pracuju, a teď jsou takový ty práce, že když se ten les pokácí a ten uhličitý, který se vypustí, že ten skleníkový efekt je menší než to albedo, který se zvýší, tudíž vlastně, že to vykácení toho temperátního lesa by zastavilo nebo přispělo ke tlumení té klimatické změny. To je... Já to pak ještě... Čili to je hezký, že jo, to Český středohoří, tam už je tady. Bylo řečeno. My si to pak můžeme rozhodit a říct si, jestli třeba na té holé zemi jsou, jaký jsou tam hlavně, vidíme hlavně, že jsou tam vysoké teploty, pak co je v té nelesní vegetaci a co je v té lesní vegetaci a můžeme si s tím pohrát, protože tam je spousta dat. No a já se teď dostanu k tomu mechanismu, který by měl být asi v té 8. třídě. Že když tam vedeme to latentní teplo, čili skupenský teplo, tak bychom tu fyziku měli vstáhnout do přírody, že když se vypaří litr vody, tak je to 0,7 kWh, respektive 2,5 MJ, podle toho, co kdo má rád. To je to skupenský teplo, který těm molekulám musí dodat, aby začal kmitat a je z nich plyn. A někde se to srazí. A to geniální, nebo to úžasný na tom je, a perfektní, tady se to slovo hodí, je, že jak se to vypaří, je z toho destilovaná voda. A vypařuje se tam energie nadbytek. Ta destilovaná voda někde putuje, trošku se nasytí něčím v té atmosféře a sráží se tam, kde je chladno. A není to freon v lednici, ale je to voda, která vlastně tady vyrovnává ty teploty. A to stojí za to se nad tímhle zamyslet, protože když si vememe a my děláme s profesorem Čermákem, který dělá po celém světě subflow, čili on tam nastrká takový teploměry a hoře to a měří vlastně ten transpirační proud i v sekvojích a všem možným. A když je ten strom velký, a já si vždycky představuji v Pišelí hospodu, jak je kaštán, a teď tam zrovna byla debata, poražte ho, on padá tu listí, jo, a dáš si sem slunečník, tak rozdíl mezi slunečníkem a stromem, jaký je v tom stínu, no když ten strom je velký, tady mám ty rozměry třeba od toho nejdu Čermáka, a vypaří 400 litrů, ta 400x 0,7 je 280 kWh, jeden strom za den uchladil, to je rozdíl toho stromu. Čili když si to zlinealizuju, což neplatí, ale a pro naši představu, tak on chladí 20-30 kW. Jeden air condition, když jdete někam ve středozemí do hotelu, má 2 kW. Čili, no a on tady vypaří a já si vždycky zeptám, ten air condition, ten hřeje hned na rohem, na balkóně. Kde hřeje tohle? Tam, kde je třeba. Tam, kde se ta vodní pára srazí. A to je to vyrovnávání teplo. A ten strom má 100-200 průduchů na milimetr čtvereční. A každý průduch je ventil. To je prostě tak dokonalý zařízení, že ta věda furt modeluje
Jak je to možné, že jde ven 100 molekul vodní páry a dovnitř jedna molekula uhličitýho tou jednou dírou? A funguje to, ale ta věda taky říká, nebo praktická hydrologie, aby se chtěl někoho rozhodnout, ztráta vody výparem, že jo? Nebo my říkáme evapotranspirační ztráty, ale to je vlastně dokonalý termoregulační proces na Zemi. My si s tím můžeme vyhrát, s tou termovizí, jo? Takže když si mohneme list, tak ten mohnutý list za chvilku začne se ohřívat, protože ho nevypařuje. To je suchá tráva, studená tráva, vidíte to. My to můžeme měřit, to nepřeběhnu, jenom to chci říct, že všechny tyto věci jsou falzifikovatelné. To, co říkám, je možné, se můžeme pokoušet vyvracet. My tam měříme teda přicházející krátkovlnný záření, podražení, dlouhovlnný, vyzařovaný, teploty, vidíme standardní zařízení meteorologů na teplotu vzduchu a vlhkost vzduchu ve 2 metrech těsně nad vegetací. A my z toho dostaneme pak denní chod toho slunečního záření, dole je čas denní, to znamená od půlnoci do půlnoci, a jsou tam vaty na metr čtvereční. To červený, to je to, čemu říkáme zjevný teplo, čili to je ten teplej vzduch, který jde nahoru, na betonu. A pak tam dole jsou ty různý louky a různý trávy nebo pole, který bylo ještě zelený. A vidíme, že teda v tom poledne může jít 600 W. 600 W na metr jde jako horkej vzduch, to je to zjevný teplo, a může jít i víc. Když se teplá na tu druhou stranu toho poměru, to znamená na výpár, tak pochopitelně z toho betonu se nevypařuje nic, zatímco z těch luk se vypařuje zase intenzitou 600-700 W. Já jsem tady, jak jsem to dával dohromady, našel ten graf, kde na druhé straně by měl být výpar vody, čili gramy vody na litr. Ono to za hodinu dovede vydat, ta luka třeba desetiny litru za den, 2, 3, ale když je sucho a zalejváte a víte to z balkonu, že to je mnoho litrů. Čili vegetace dobře zásobená vodou spotřebuje většinu sluneční energie na výpar. Na betonové ploše se většina uvolní jako zjevné teplo. To víme, ale my to můžeme kvantifikovat. No a teď jdem trošku do světa. Ta Země ztrácí ročně 200 000 km čtverečních produkčních ploch následkem nedostatku vody. To je fal. To jsou výsledky, to je prostě, jestli je to 180 nebo 250, ale je to strašný. A dezertifikace, čili do pouště, ona je definovaná nějakými srážkami, že jo, třeba 50 mm, když se nepočítají nějaký výjimečný přívaly, tak 60 000 km za rok. Podle FAO 30 až 40% plochy kontinentů trpí nedostatkem vody, respektive zemědělství je tam omezováno nedostatkem vody. A teď jenom projedu pár obrázků. Okoř, rovníková Kenia. Naše zemědělství je založeno na stepních rostlinách. My tu step musíme na tom poli udělat. My pak teda odvodníme ohromné plochy, že jo, aniž bych se chtěl někoho dotýkat. Prostě ta jáma po tom Komořanském jezeru je rozdíl v kvalitě vzduchu, který jde do těho. My máme pouště, to je defense, čili se otočíme na druhou stranu, tak koukáme na defense. Naprostá beton, z který tam bydlel, platil a utek. To je jezero Izikul. Tam se vozil dobytek, až to vypáslí úplně. Tohle je Austrálie, děláme s nima. Takhle vypadá rašeliniště, takhle vypadá brany, když se odtěží. Tohle to je narovnaná stropnice pod Kravý hora. A tohle máme, já myslím, v důvodové zprávě od Ivana Dejmala je 10 000 km takových trubek. Teda, to je Afrika, populační exploze. To jsou břehy Viktorína jezera. To byl šáfor, který teď se prodá a přemění to na zemědělský pole. Takhle je tam přepaseno. To je Viktorino jezero, kde byla voda před 5 lety. My jsme tam měli nějaký projekt. A tuhle děvčátko v Etiopii ukazuju, protože my jsme tam jeli v tom suchu a teď někdo říkal ten skleníkový efekt. A to mě to dvakrát naštvalo jednak tady, protože to je přepasený a špatný hospodaření. A potom se stalo, že jsem v roce 2009 byl na těch přípravných konferencích pro Kodán, kde jsem byl jediný, který říkal o tom, že to je taky hospodaření na sluníčkem. A šel jsem za tím, jak se jmenoval, šéf toho, generál, direktor Environment, Dimas. A říkal jsem mu, prosím vás, a to opravdu míníte vážně, že to je jen uhličité a ne hospodaření? A on řekl, co nám řekli vědci, to musíme brát vážně. Já se pokládám za vědce, tak teď vám řeknu něco k tomu uhlíkovému efektu. Takže skleníkový efekt, to je Arrhenius někdy
co to bylo, 1880 třeba tak nějak, že jo. On udělal analogii s svítí sluníčko, je to krátkovlnné záření, projde sklem, tady je těch 300 kelvína a vyzařuje toto dlouhovlnné a něco se vrací zpátky, protože to sklo to nepustí. On si dal do lahve to CO2 a ukázal, a protože už se dělala spektroskopie, to je to 130 let zpátky, že vlastně, když bude to CO2 stoupat, že taky chytne těch to dlouhovlnné záření a něco bude vracet zpátky. To je teda princip skleníkového efektu. A já se vás teď zeptám, víte, kolik dělá ten skleníkový efekt? Od roku 1750? Obchodujeme emisema, veškerý vlastně dění kolem klimatu je křivka vzrůst teploty a vzrůst CO2. Víte, kolik dělá? Já mám spíš strašně rád, že to jsou poctiví lidi, tak já vám řeknu, že jsem se taky stydíte. Takže dělá podle IPCC 1 až 3 vaty na metr čtvereční od roku 1750. Vemte si, že nám sem jde 1300, 1400 vatů a nikdo nezměří. Kdo říká, že měří sluníčko na procenta, tak... No a příštích 10 let to bude 0,2 vatů. To je všecko je vypočtené. To jsou modely, jo, a nejhorší na tom, že se vůbec nechodí dolů, co tam děláme s těma teplotama. Víte, kolik, když srovnáme ve vzduchu obsah vodní páry, která teda bere infračervený, jen to brní, tam máme z těch absorpčních maxim, a když srovnáme vedle sebe vodní páru a CO2, já jsem si to udělal. Tadyhle je, víte, že při dejme to, brzy a tady na to, jo. To jsou gramy vody na metr krychlový podle teploty. Meteorologové to vidí hodně dobře. Čili mám 100% vodou nasycený vzduch, při 20 stupních to dělá kolem 20 gramů, při 10 stupních to dělá kolem 8 gramů, při 0 to dělá kolem 3 gramů, proto je při 40 stupních, tady mám 40 stupňů, to dělá přes 50 gramů, čili proto ten fén hřeje, teda vysušuje. No a teď my si dokážeme pochopitelně převést ty gramy vody, vodní páry, na litry vodní páry, protože to CO2 vyjadřujeme jako volume procent, jako procenta objemu. A je to 390, 380 ppm dneska. Tady máte ty čísla v tom ppm. Čili při 20 stupních je to 24 tisíc. A teď se to mele všelinak. No a my tu vodu prostě říkáme, že je furt stejná. A zabýváme se CO2, který se tady někde plazí a pokládáme ho za tu dobu konstantní, teda vylezlo o 90 ppm a tady se nám to mele, nevíme jak. Tak to je to, s čím my teď dáváme dohromady časopis lidma z Austrálie, z Německa, kde chcem ukázat úlohu vody v klimatu. Už je to hotový, ale je to online snad pro ten Cancún a nakonec tam nikdo nejel, protože říkali, že se tam bez toho nic nedomluví. My jsme udělali to staré nové paradigma s těmi lidmi ze Slovenska, když to vezmeme to staré, tak to je to, a když je to nové, čili ta aktivní úloha vody a člověka, voda v krajině nemá vliv na klima, říkáme odvodnění vede k přehřívání. Rozsah urbanizace lidské činnosti má minimální vliv na oběh vody. Urbanizace odvodnění zásadní. Příčinou růstu, ještě tady mám já, tenhle to je důležitý. Globální oteplení je hlavní problém, růst extrémní. A proto jsem začal tou termodynamikou. Problém jsou rozdíly teplot. Ty honěj vítr, ty dělají srážky, teplej vodu, teplej vzduch vynese vodu i z sucha. On to vyždíme ještě, že jo? A teď to někde se tam srazí, mi to, protože se to neumí modelovat. Tak to není výstup vědy a najednou se to někde ztratí. Čili když si vezmete IPCC materiály ze začátku, je tam všechno. Tam je o všem. A když si vezmete konec pro politiky, tak je tam, musíme snižovat emise, abychom, jestliže se stoupne teplota o 2 stupně, musíme, prostě oni vemou tuhle linearitu těch dvou čár a teď s tím pracují. A jestli je to vina vědců, tak já se k tomu nehlásím. Já se ještě podívám teď už, kdybychom se pojeli na tu sekvestraci uhličitýho, a to jsou materiály, které jsou, tak my kdybychom začali hospodařit na těch aridních plochách, tak ho stáhneme. A já jsem to zase česky někde ztratil. Vy určitě znáte Majestát, ten citaci, kdy ten Karel IV. Tam říká, já jsem to měl někde mezinárodně, ale mám to přeložený z té latiny tady do češtiny. Přiveďte vodu do krajiny, bude tam vlhko, bude tam mírně a bude tam, říkám, zdravo. V těch Čechách je ta
Třeboňsko úžasný, protože, teda pardon, v tom světovým měřítku, že to člověk udělal takhle. A já tady mám ještě rychlej příběh. Dva. Kolumbusův syn popsal z Kolumbusova deníku, jak na Jamajce, když vykáceli prales, přestali ty deště odpolit. To jsem si nevymyslel. A pak řeknu rychlou příhodu. 4000 km v západní Keni, Mau Forest, když si vyklapnete, tak vám to vyskočí. Za posledních 15 let vykáceli tak polovinu, čili 2000, to je 200 000 hektarů. A došlo tam hodně k přeměně na zemědělskou půdu a tyhle ty jezera na Kuru, na Ivaša, i Viktoriali, dostávají míň vody. Je tam hrozná nedostatek vody, horko, a teď ten prime minister se rozhodl, že 200 000 lidí vystěhuje zpátky a že to budou oplocovat, aby vrátili zpátky, oni tam přestali být deště. Já tady mám totiž tu, to jsme tady někde, tady je Nairobi, tady je Vitorino jezero, tady je rovník a teď jsme tady. A tohle to se vykácelo a tady jsou ty velké jezera. A tohle jsou fotky, které jsme tam pořídili. To bylo dramatické, tam nešlo vystupovat z auta, jak byli ty lidi vydrážděný, bodeď by ne. Tohle je přehrada, která v roce 2009 Japonci ji dostavili a nespustili ji, protože ta řeka nemá vodu. Tak Japonci žalují keňskou vládu na to strašné peníze, že jim dala špatný hydrologický data. Ona jim dala dobrý data, ale změnilo se tu toky. Tohle je říjen 2009, kdy bylo období dešťů, mělo být, nebylo. To ona říkala, ta paní, se známe přes 20 let s těma lidma, my jsem jezděj z tý Keni. Tady to někdy šlo přes most, čili nepřišly deště a tady vidíte pařezy. Jak ta kukuřice vlastně už se pěstuje hned v tom odlesnění, tady vidíte dřevěný uhlí, který jde na vývoz. Blázinec. No, tady to je tak, jo. A my to, když se na to podíváme zase ze satelitu, což byl v evropském projektu náš úkol hledat vodu, tak tam vidíte, jak to steplalo mezi rokem 86 a 2000, ty odlesněné plochy, jak jsou horký. A teď pro pana Vinče, když se podíváme z věže na té Kraví hoře dolů do lesa, tak ten les má dole nižší teplotu, to je horký den, než nahoře. Ten má tady 23 stupňů a tady má nějakých 30. Když se podíváme do kukuřice, tak ta kukuřice má tady skoro 50 stupňů a nahoře taky přes 30. Co to znamená? Že tady stojí vzduch a ta voda nejde nahoru. To je jedno z kouzel, proč les nestrácí vodu ve dne tolik. Protože vlastně ten horký vzduch nejde nahoru. To jsou práce Makarievy Gorškov, lidí z Leningradu, který píšou právě o úloze lesa, oni zhodnotili velký pásy po kontinentech. A tam, kde je les poměrně neporušený od moře, třeba 1000-2000 km Jižní Amerika, tak tam prší. A oni ukazují, jak ten les tu vodu nasává, mají dva triky. Jeden je tohle, že to přes den nestratí, a druhý, že přeci jenom, jak se ta vodní pára srazí na těch hladnějších jehličkách a díky intercepci na hranách, tak klesne tlak. A když jsou to velké plochy, tak ono to trošku přisává si vzduch z boku. A já myslím, že to je všechno. Tak. Díky, já jsem to asi protáhl. Myslím, že to bylo velice zajímavé. Já tady vítám pana docenta Sejáka, který už dorazil. Takže já bych požádal... Ano, ale já bych ještě požádala, jestli máte dotazy zase krátké a potom to ještě zhrneme v diskuzi. Prosím. Já bych tady na adresu přednášejícího řekl, že on nám v podstatě ničí základy našeho učení o ochraně životního prostředí. Vy nám tady tvrdíte, že nějakých 10 ppm CO2 má mnohem menší efekt až zanedbatelný ve srovnání s 10 gramy vody. Přece všichni víme, že ten CO2 je rozhodující. Ale co bych ještě chtěl dodat s tím globálním oteplováním, ono se to projevuje údajně tak, že ubývají vody v Arktidě, teda ubývá ledu v Arktidě. A že to, čili, že vlastně je to taková, nazveme-li to polární čepičkou zemskou, tak ona ubývá. Ale ještě k tomu globálnímu oteplování bych chtěl dodat tohle, že podobný jev byl pozorovaný na Marsu, kde pravděpodobně CO2 nepřibývá. Jak je to možné?
Já jsem se tím zabýval dlouho, než jsem začal mluvit. A já myslím, že já si klidně pak s vámi sednu a řeknu, a proč teda se nedíváme na tu vodu? Přece máme tady uhlíkový efekt. Ale proč byl prokázaný? Je to falzifikovatelné toto? Čili byl prokázaný? Je údajně všechno, ale zatím údajně ty největší kapacity tvrdí, že prostě za to může CO2 tak. A že tam nějaká voda... Promiňte, ale já už jsem zažil, když kapacity tvrdili. Hmm. Opravdu. Je to, já to řeknu naplno, je to omyl vědy. A každý ten vědec by měl říct, i ten, co teď žádá o peníze na CO2, jestli tomu CO2 rozumí, jestli je to ono. Protože ono nás to žene, jistě, snižování paliv v pořádku, ale když potom ty lidi stojí a říkají, odstraň ten strom, odstraň ten les, protože to hřeje, tak to už přestává všecko. A jediný argument, víte, já jsem si v době, kdy jsem měl do důchodu, podal habilitaci na ČZU, abych se tímhle zabýval, takže a vzal jsem si jako pana Nátra, jího teda staršího kolegu, se kterým si píšu, se kterým si tykáme, vzal jsem si Michala Marka, dva lidi, kteří jsou na to CO2 nasazený. Michal si vzal, toto dal někomu jinému a s Lubošem jsme si o tom povídali a říká, není možné, aby se tolik lidí mýlil. To je argument pro CO2. Ještě prosím vás, to uhrývání ledu a na tom Marsu s tím globálním oteplem. To já Mars neznám. Ještě pak, no, znám Kilimandžáro, kde teda, když tam funí 40 stupňů nahoru, to teď by to neubilo. Ale ti 0,2, že by to dělal 1 watt ze 1300 až 1400 wattů, to mi nejde do hlavy. Je to neměřitelný, je to jenom vypočítaný. Já ukazuju to, co je měřený a co můžeme ukázat. Děkuji. Tam jsem viděl nějak... Honza Zemák. Já jsem tady jen pohledu, bych chtěl říct jedno, že vůbec nemusí být v rozporu, které oteplování získá spektrových plynů a její zesilování zničení malého koloběhu vody. Jo, že on to zničení malého koloběhu vody, který je tady zastavit úspěšně provozou víc než 100 let, jako má velice zhoubné účinky a všechny další negativní výrazy zesiluje. To bychom v každém případě měli vědět a malý koloběh vody přísně chránit. Já si myslím určitě, a jako to, že něco není úplně zase až ta třeba tak, nebo nám to přijde, že to je logický, akorát to prostě nikdo nedělá, tak to ještě vůbec neznamená, že vlastně se to, že to nemá více využívat. Vlastně to, že my se nesnažíme tu krajinu chránit tady v tom smyslu, tak si myslím, že je to, a bohužel se s tím setkáváme nejenom v krajině, ale i v městech, jako teď na inspekci jsem bohužel zažila to, že se masivně kácí v městech, kde v podstatě tady ty vlivy, které teď tady jsou přednášeny, jednak vůbec ty lidi neznají ze samosprávy, anebo je to prostě přehlušený tím, že je to velký biznis dělat parky za desítky milionů. A v podstatě jsme využívali právě, když jsme zastavili některá kácení, třeba v Kodanského ulici v Porubě, právě jsme využívali tady ty výpočty, které i poukazovaly na to, co všechno vlastně se ztratí tím, že se ten vzrostlý strom vykácí. A i překvapivá je ta hodnota, tam vlastně to stromořadí mělo v Kopeckého ulici asi 70 stromů a byly to prostě desítky milionů, asi 400 tisíc za jednu tu lípu. A to bude pokračovat pan docent Seják, takže já bych ho tím požádala, jestli by mohl Afrika přednést svoji Thank you.
Dobrý podvečer, já jsem omlouvám, já jsem vyjel čas z Ústí, ale mezinárodní rychlík byl 75 minut, protože skolaboval ten technický, ten vlak, někde v Německu, bohužel se to nepodařilo. Já bych trochu navázal s tou tématikou, protože my jsme společně řešili nedávno, vlastně před rokem jsme dokončili projekt, protože to úloze ekosystému, tak já bych chtěl tady zdůraznit začátkem, že organizátoři tímhle tématem skutečně zbojili takové téma na předvánoční rozjímání, které je ovšem velmi transcendentální. Už to tady v podstatě v té diskuzi bylo trošku otevřeno. Tam je spousta prostě otázek, které nejsou zodpovězeny z hlediska lidského poznání a neměli bychom dělat, že všechno víme, když nevíme. Ten problém vody je samozřejmě všestranný a dá se říct, že vodě se přikládají mnohé charakteristiky, které se nám do dneška, vlastně o kterých všeobecně nevíme. Například rakouský lesník Viktor Schauberger tvrdil, že v přirozených tocích je zvláštní energie, která proudí proti proudu vody a která by, kdyby se dokázala využít, tak vlastně nemusíme vůbec spalovat fosilní paliva. Takovýhle věci, takže stojí to za samozřejmě za toto sledovat i tyhle ty teorie. Ten Schauberger byl velmi respektován Hitlerem, který očekával, že prostě zlomí ten nedostatek paliv, který se potýká. Ale to už je historie naštěstí. Ta voda je skutečně velmi mnohostranným aspektem v přírodě a my si můžeme to ukázat na několika takových globálních pohledech. Vlastně v kapalné formě voda zásadním způsobem otepluje vlastně a vyrovnává to, co tady už řekl Honza, vyrovnává ty tepelné extrémy. Takže podle termodynamických zákonů ta voda proudí z těch teplých míst do těch chladných, což pro nás, že jo, představuje speciálně gorský proud. A teď, kdybyste si to chtěli nějak ekonomicky, jakože já jsem měl úlohu v tom projektu ekonomicky hodnotit, kdybyste si toho chtěli ekonomicky ohodnotit, tak si musíte asi zhodnotit, co by se stalo, kdyby tedy ty oceánské proudy se uchlumily, jakože to známe, že to tak v historii chodilo. A tady se průměrná teplota u nás snížila o nějakých, řekněme, 7, možná až 10 stupňů průměrné roční teploty. Tak si to ohodnotit, co by to přineslo. A to je jenom úloha prostě oceánských proudů. Když se na to podíváte z hlediska plynné formy vody, tak je to prostě, voda je hlavní skleníkový plyn, i když o tom vůbec nehovoříme v IPCC. Když se podíváme na to, jak je to tady s vodou na pevninách, což bylo předmětem především našeho zjišťování, tak vlastně ta historie ukazuje, že život, a to se všeobecně uznává ve vědě, že vznikl tedy ve vodě, v oceánech, nebo v teplých mořích a vystoupil na pevninu vlastně v symbióze vlastně rostlin, nacernatých rostlin a s mykorizními houbami. A to mořské prostředí ku podivu si pořád sebou neseme. I takový lidský druh, který je tady jenom okamžik v historii země, tak vlastně lidský jedinec se rodí v podstatě v mořské vodě. Protože proudová voda je slané prostředí, takže takhle se to týká vlastně všech savců de facto. A
Čili to moře pořád tady tu úlohu hraje. Tady už byla diskuze o tom krátkém vodním cyklu. Tady je opět vědecký problém. Když se podíváte na encyklopedii Země, tak tam krátký vodní cyklu vůbec nenajdete. A to je prostě základní vzdělávací nástroj, že o vědců, o životě a zemi. A takovéhle základní věci prostě tam bohužel obsažené nejsou a na naše upozorňování vlastně žádná reakce dosud nebyla. Takže když se podívám, může jít na úlohu vody jenom tedy nikoli v tom globálním aspektu, kde samozřejmě, když vedle těch oceánských proudů bychom chtěli ocenit taky úlohu toho skleníkového efektu, kterou tam voda hraje, tak to je opět ekonomicky téměř neocenitelné, protože je to nekonečně vysoká veličina, že jo? Když se prostě projevily ozonové díry a život začínal hynout velmi rychle, tak to je jasný signál, co by se stalo se vším živým na povrchu. Prostě přežily by jenom bakterie, které jsou pod zemí, tak jako se to už stalo v historii Země několikrát. Takže my jsme se soustředili, a tak to bylo zadáno z MAŽOPO, na tu úlohu českých ekosystémů a pokoušeli jsme se tedy zmapovat nějaké ty základní služby, které vlastně zrovna předtím byly shrnuty v tom velkém globálním projektu Millennium Ecosystem Assessment, kde, jak vidíte, jsou ty čtyři základní skupiny těch zásobovacích služb. To je příroda jako dar, který produkuje ty základní komodity pro člověka. A pak je tady částečně taky hodnocena ekonomicky ta skupina kulturních služeb, ale co dosud člověk vůbec neocenuje, je ta skupina podpůrných a regulačních služeb. Ty dvě kategorie jsou v podstatě dosud brány jako dar přírody, bezplatný dar přírody, a ekonomové je zařazují mezi nepřímé užitné hodnoty, které jsou pozitivní externalitou. My jsme se zaměřili hlavně na tyhle dvě skupiny, tady je to pak ještě teda shrnutý do těch skupin. A na začátku jsme provedli takové jednoduché globální porovnání. Někteří z vás jste určitě četli ten Costanzův článek z roku 1997, to byl průlom, vlastně poprvé se provedlo ohodnocení světových ekosystémů, světových biomů a přišli tedy s hodnotou, že roční služby ekosystémů světa produkují necelý dvounásobek ročního světového produktu. Autoři sami ale v tom článku několikrát zdůraznili, že jsou si vědomi určitého podcenění. My jsme tudíž porovnali tuhletu výchozí hodnotu s experimentem, který byl na počátku 90. let proveden. Víte, že byl vytvořen ve Spojených státech velký skleník, kde 8 vědců chtělo 2 roky přežít. Ten experiment asi po 5 měsících sehal, museli dostávat externí dodávky kyslíku. Stálo to 200 milionů dolarů, takže jednoduše, když jsem přepočetl, co to znamená a co nám ta biosféra poskytuje z tohoto hlediska, když to oceníme těmi investičními náklady, které jsme museli vynaložit, abychom ten ekosystém kompletně nahradili a nepodařilo se nám to. Taky přesto vidíte, že vlastně potom by ta hodnota těch světových ekosystémů byla někde minimálně na hladině roční služby, na hladině 500násobku ročního světového HDP. Čili v těchto hranicích jsme se v tom projektu pohybovali a
Teď jsme mapovali, které ty hlavní služby můžeme tedy identifikovat a nějakým způsobem ocenit. Nějakým, tam jsme jasně volili alternativní cestu vůči těm tradičním poptávkovým způsobům oceňování, které se pěstují v západních ekonomikách. A my jsme právě tady ve spolupráci s Honzou se pokusili jednoduše použít úvahu, když tu službu takhle výrazně, když ty služby ničíme, tak si prostě spočítejme, kolik nás to stojí, když to nahrazujeme technologicky. A tady vidíte, když jsme to spočítali u prvního ekosystému, takové říční nivy, tak se nám ukázalo, že na hektar v těch základních 7 službách to vychází na roční službu 30 milionů korun. To je šílené číslo, že jo? To, kdybych to ukázal kterémkoliv ekonomovi, jakože jsem dělal 25 let v základním výzkumu ekonomickém, tak se bude chytat za hlavu, že jsou to nesmysly. Ale to jsou reálná čísla, která jsou naměřena prostě z těch reálných toků, které v ekosystémech probíhají. A my jsme jenom ohodnotili tou naší schopností ty služby nahrazovat. Nic jiného jsme neudělali. A takže když jsme potom spočetli ještě raketu takového klimaxového nebo prostě vodou dobře zásobeného lesa, tak nám, jak vidíte, vyšlo přes 40 milionů z té roční služby a u těch špičkových lesů dokonce kolem 50 milionů. Což zase já jako ekonom, když bych si přepočetl z těch ročních služeb na kapitálovou hodnotu, tak je to prosím 100 000 korun z jednoho metru čtverečního, neboli na hektar je to 1 miliarda korun. Takže to jsou čísla, která ukazují, co pro nás fakticky příroda dělá. Když to neoceňujeme tím, že se ptáme spotřebitelů, kolik jsou ochotní platit za ty aspekty kvality přírody, ale oceňujeme to naší reálnou schopností to nahradit. A s takovými čísly musíme dříve či později, ale spíše by to bylo lepší pochopitelně dříve, začít uvažovat a pracovat, protože tady se zcela jednostranně, a Honza to myslím ukazoval velmi názorně, po celém světě globálně se ekosystémy ničí. A to, že prostě tady dramaticky narůstá počet a intenzita klimatických extrémů, je zcela jasná záležitost, na rozdíl tedy od klimatického oteplování, které já osobně se domnívám, že prostě ty přírodní faktory, které určují vývoj teplot na Zemi, se kloní spíše už směrem tedy k ochlazování. Takže nedovedu si představit, že by se tady příštích 100 let prostě vyvíjel ten, že by ten vývoj šel takhle lineárně, jak to uvažují prostě globální klimatické modely. Ale to je jenom prostě můj pohled z toho, co vím o tom, jak jsou ovlivňovány a jak byly v minulosti, kdy člověk vlastně nepůsobil, že jo, na ten vývoj teplot na Zemi, tak jaké faktory tam hrály roli. Vždycky to byl jasný cyklický vývoj, ty analýzy z ledovců to jasně ukázaly, že ta Země se chovala jako dobrý kybernetický systém, prostě kdy to cyklovalo vlastně ten obsah CO2 mezi 180 a 280 ppm. A nakonec těch ledovců se ale ukázalo jedno. To, když bylo publikováno poprvé v roce 1999, tak jsme všichni začali samozřejmě být na pozoru a varovat, protože se jasně se z toho udělal závěr CO2, je prostě problém a musíme začít snižovat, ale já myslím, že z těch analýz se později ukázalo, když si tedy Věra položila otázku, co je ale příčinou čeho, protože nejde jenom o dobrou korelaci, jde o to, co je tedy hnací síla a co je následek.
A tam tedy se ukázalo spíše časové zpoždění, čili v podstatě je to tak, že vývoj teplot sebou táhnul následný vývoj obsahu CO2 v atmosféře. Takže i to je argument, který samozřejmě vede k tomu dívat se na ty věci opatrně a nedělat jednostranné politické závěry z ničeho, co není prokázáno. Takže my jsme potom v tom projektu ještě pro práci vlastně v ekonomii a v rozhodování o penězích jsme provedli takové ohodnocení, Honza to ukazoval, myslím tam ta narovnaná stropnice, ale to byl ještě, myslím, jiný potok na Šumavě, kde jsme to vzali jako základ. A vidíte, že když se tam ta voda uměle svede, tak samozřejmě ten výkon toho ekosystému klesne okamžitě na polovinu. Takže ta voda je tam základem a my potom jsme provedli v závěru toho projektu takové souhrné vlastně porovnání těch základních ekonomických hodnot. Tady v tom předposledním odstavci vidíte, jaké jsou oficiální ceny podle ministerstva financí, oficiální ceny těch základních pokryvů území České republiky. Vidíte jasně, že nejvíc hodnotíme samozřejmě městské půdy, a to především v centru Prahy, kde ta oficiální cena je na metr, prosím, všechny ty veličiny jsou na metr čtvereční. My jsme tudíž vedle toho položili ještě hodnoty biotopové, to je metoda, kterou jsme rozpracovali ještě s Ivanem Dejmalem k roku 2003. A ty biotopy samozřejmě jsou definovány jako prostředí pro udržování živých forem. Takže ty biotopy bereme na bázi vlastně revitalizačních nákladů a hodnotíme je ekonomicky, takže vidíte, že ty hodnoty vlastně na metr se pohybují zhruba od 0 do 1000 korun. A jsou to vlastně podklady pro vyčíslování ekologické újmy. Čili to, co dosud nebylo kvantifikováno, protože zákon 17 vlastně zakotvil ekologickou újmu, ale nikdo ji dosud nekvantifikoval. Takže ten náš výstup z roku 2003 tady dává podklady pro kvantifikaci ekologické újmy. A nyní v tom dalším projektu ekosystémovém jsme k tomu přidali tyhle ty dvě, respektive tu první řadu těch ročních služeb, protože ta druhá řada těch kapitálových hodnot ekosystému je jenom 20-násobek, je tam použito ten přístup, který použil Costanza, že brali 5% diskont, což je de facto prostý 20-násobek té roční hodnoty těch služeb. Takže vidíte, ale když se na to podíváte trošku v detailu, co dělá člověk. Člověk v prvé řadě ničí biotopy, takže on mění tu hodnotu od tisíce směrem k nule. Naproti tomu hodnotí nejvíc ekonomicky ta území, která jsou ekologicky zcela znehodnocená, protože ta městská centra jsou obvykle souvisle zastavěnými plochami. Tam ty hodnoty jsou nejvyšší, zatímco ty nejlepší ekosystémové služby v těch pozůstacích, těch troskách, těch zbycích, těch původní přirozené krajiny, jak vidíte, ministerstvo financí používá 1 korunu českou na metr čtvereční. To je samozřejmě pro daňové účely a tak dále, ale když to vedle sebe postavíte, tak vlastně vidíte jasně, člověk tu přírodu ničí a ještě tomu eufemisticky říká rozvoj území, protože developeri a land development si říkají, že zhodnocují území, ale oni ho zhodnocují do vlastní kapsy, ale na úkor samozřejmě ničení těch základních ekosystémových služeb.
Takže ta tabulka prostě synteticky ukazuje, co se vlastně ve světě děje, protože tohle se netýká jenom České republiky, to se týká globálně celé země. A co bychom teda měli začít dělat, stále platí to, co kdysi po válce hned řekl americký ekolog Karl de Leopold, že ten prohlásil, že pokud se nenaučíme přírodu ohodnocovat, tak nemáme šanci v tom, abychom dosáhli vlastně nějaké udržitelné budoucnosti. Takže to je proto, je to ta naše základní tendence a téze, prostě my musíme začít hodnotit ty ekologické aspekty finančně, protože jinak se nejsme schopni prostě s tou politickou a ekonomickou sférou domluvit. To je všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost. Děkuji za příspěvek. Musím říct, že právě když jsem tě působila na České inspekci životního prostředí, tak jsme se velice často setkávali s tím, že někde chtěli vykácet třeba stromy kvůli tomu, že tam chtějí dvě, tři místa ke stání na auta. Takže my jsme vlastně potom využili na takový docela přelomový judikát, asi před 2 lety, bylo to hypermarket Lestuči kontra Park, kde nejvyšší správní soud rozhodl, že opravdu orgány ochrany přírody jsou od toho, aby přírodu chránili, což teda je samozřejmě ze zákona, ale myslím si, že dost často to nedělají. A je vlastně tam, v tom případě, kdy se jednalo o tom, kde bude hypermarket, jestli se územní plán, jestli se změní kvůli tomu územní plán a vlastně ten park, který má, že jo, který dává nám vlastně tady ty služby veřejné, takže jestli se jako ten hypermarket postaví místo toho parku a tam bylo jasně řečeno, že v takovém případě je potřeba hledat, jestli ten jednak vážit ty veřejné zájmy, ten veřejný zájem na tom parku a ten zájem na tom hypermarketu, který je teda navíc ještě soukromý zájem, protože soukromý zájem je legitimní, ale je, není možné kvůli němu ničit, že jo, veřejný zájem. Takže to byl docela přelomový judikát, který lze, pokud orgán ochrany přírody chce ho využít, tak ho může využít právě v tom, že tam bylo jasně řečeno, že když má být zničeno něco, co poskytuje tuto veřejnou službu, to, tu veřejnou službu toho ekosystému, že se má hledat, jestli není možné to realizovat nějakým jiným způsobem. To znamená, tam to bylo třeba postavit ten hypermarket někde jinde, nebo my jsme to tehdy v té porubě jsme to stavěli na tom, že vlastně ty parkoviště, která tam chtějí získat tím, že pokácejí ty 60-leté lípy, že můžou získat jiným způsobem, že prostě těch ploch, kde se to parkoviště dá udělat, je tam více. Já jenom ještě poznámku k tomu, co říkáte. Tady je skutečně velký rozpor taky mezi otázkami vlastnictví toho území a ekologií, protože na téhle propočce si taky velmi dobře uvědomujeme, že pokud je nějaký soukromý vlastník, dejme tomu zemědělské půdy nebo lesní půdy, no tak pro něj samozřejmě ten roční efekt je na úrovni několika tisíc korun, ale on má jednoznačnou preferenci, protože prostě především se to bude využívat nebo zemědělský nebo lesnický a vůbec se nehledí na ten ekologický aspekt a na to, že tedy tam ty hodnoty jsou o několik řádů vyšší. Jo. Prostě ta preference je jednoznačně dána pojetím ekonomické hodnoty, že ekonomickou hodnotou je pouze to, co člověk si myslí, že je ekologickou hodnotou, a nikoli to, co vlastně tvoří tu samotnou podstatu a kvalitu přírody. A to je jedna, je pravda, že jako je to soukromý vlastník, ale mnohdy se to děje prostě i na tom vlastnictví veřejné. O to je to ještě horší. A já bych teda požádala, jestli máte dotaz na pana docenta Sejáka. Diskuze bude ještě tedy na konci souhrná a požádala bych pana doktora Kožíška, který se zase podívá na vodu trochu ještě z jiného pohledu, než to, myslím, zaznělo do teď. Děkuji za slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem byl v rámci biodiverzity panelu pozván, abych se na to podíval.
ještě z jiného pohledu. A já jsem se dožadoval po panu Nečase, aby mi dal nějaké užší téma, protože to je takový neurčitý téma v krajině. A on říkal, ne, to si tam řekněte, co chcete, to určitě uvadí ten pohled. Tak tady říkám, co chci. A já budu mluvit z pohledu takového hodně antropocentrického, že jsem hygienik, a protože na ten problém z profesního hlediska nahlížím, takže člověk nějakým způsobem vodu v krajině využívá, přímo využívá, on ji může využívat nepřímo, nebo si ji užívat nepřímo, jeho užitku. Ale je tam nějaký přímý způsob využití, který je tak přímý, že někdy může toho člověka ohrozit na svém životě. A to je to pole, kterým se ta hygienik zabývá. A já bych to nějakým způsobem zúžil, tak jsem tam vybral dva způsoby použití, vybral jsem a vzal jsem si tam pouze povrchovou vodu a ty dva způsoby využití jsou takové zjevné, že to je zdroj pro výrobu pitné vody a že to je místy voda, kterou člověk využívá ke koupání, ke kráci. A na těchto dvou oblastech jsem chtěl tak ukázat, jak já jako hygienik vidím ten současný stav, po případě, jak vidím nějaký vývoj za posledních 10-20 let. Takže povrchová voda jako by zdroj pitné vody. Můžeme pozorovat nějaké statistice, kterou máme ohledně kvality pitné vody u nás, že se ta kvalita trošku zlepšuje během posledních 15 let, řekněme, ale myslím si, že to není díky tomu, že se zlepšuje kvalita vody v té krajině. Ona se samozřejmě zlepšuje, možná zpracovává nějaké výstupy, jsou takové ty mapičky, že jo, jak ty řeky jsou tam těmi barvami vyvedeny a když porovnáme kvalitu před 20, 30 lety a dnes, tak samozřejmě ta kvalita té vody v těch řekách se hodně zlepšila, ale to není pro ten dopad na tu kvalitu pitné vody rozhodující, protože u nás zhruba 54% pitné vody pochází ze zdrojů povrchové vody, ale většinou to jsou nějaké nádrže, vodárenství na horních tocích řek, kde ten dopad na tu kvalitu nebyl tak výrazný během těch posledních, řekněme, 20 let, kdy skutečně jakoby na těch dolních tocích došlo k dramatickému zlepšení té kvality díky tomu, že kolaboval některý průmysl, díky tomu, že jsme postavili nebo zlepšili mnohé čistěny odpadních vod. Jsou samozřejmě místa, kde se to odebírá z těch dolních toků řek, ta voda na pitné vody, ani Plzeň třeba, nebo tam je Příbramová část vody z Vltavy, z Znojmo, ale v podstatě to je menšina a když to je jakoby v statistice velký, tak to nehraje velkou roli. Čili tam to zásadní je nějaká kvalita vody v těch vodárenských nádržích na těch hornějších tocích řek. A tam, protože tam jsou hlavně malý sídla, tak tam jakoby nějaký velký posun v čištění těch odpadních vod nenastal. To za prvý a za druhý, co se tam událo spíš horšímu, je, že se nám podle mýho poněkud rozpadl systém ochrany těch zdrojů. Tady kdysi od nějakých 50. let existovalo něco, co se nazývalo pásma hygienické ochrany vodních zdrojů. A co bylo s tím způsobem docela rozpracováno, a ne, že by to bylo ta legislativa úplně stejně všude dodržována, to víme, jak to za toho minulého režimu mnohdy bylo, ale přece jenom jakoby svojí funkci to svým způsobem plnilo a ne špatně. Před 15 lety došlo k velmi výrazné změně v této oblasti, nebo ta už trošku dřív, ale legislativní změně došlo pak před 15 lety, kdy se tato oblast vyvolala z kompetence hygienické služby a dalo se to pod vodní zákon a dalo se to kompetenci vodoprávních orgánů, aniž by je ovšem někdo edukoval, jak se mají správně, jak si ochranná pásma teď ponovu prostě vytyčovat a vyhlašovat a tak dále. K tomu ještě přistoupila změna, výrazná změna, že jo, vlastnictví půdy v roce 1990
A protože ta pásma fyzická, fyzicky nejsou nově vyznačená, tak i noví vlastníci dodnes po 20 letech netuší, že hospodaří nějaké pásmy dětské ochrany. No. A třeba to, a ten dozorový orgán, tušíme tady Česká inspekce životního prostředí, třeba nějaká vyskutečení projekty, tak oni říkali, no a my taky nevíme, kde přesně ty páté hranice těch pásem běží a jestli tam máme nebo můžeme na toho hospodáře tam prostě jako tlačit, jak tam něco nedělá nebo tam něco dělá. Takže i tam jakási mezera. Další mezera je v tom, že teďko, že podle, já teď nevím, jestli to je vodní zákon, nebo jestli dělá jiný zákon, omlouvám se, to není kompetence, tak ty vodářské firmy, které využívají ty zdroje kromě pitné vody, tak mohou díky tomu, že mají to ochranné pásmo, jak si tlačit na toho vlastníka, ať už přímo, nebo na toho tam hospodaří, ať už přímo, nebo přes nějakou tu inspekci, aby tam jaksi hospodařil nějakým rozumně šetrným způsobem, který by tu kvalitu neohrožoval, ale musí jim jaksi za to potom platit nějakou újmu, pokud se teda prokáže, že teda oni jaksi jsou na svých právech o hospodářství jakoby kráceny. No a do toho se jakoby těm samozřejmě těm hotelským firmám nechce, či to znamená náklady, a tak radši asi přijímají oči, ať si tam teda hospodaří, jak chtějí, a když jim dobře se jim splatit. Jo. Čili tohleto všechno jakoby vedlo k tomu, že ten stav těch ochrany těch zdrojů, podle mýho názoru, nejsem jakoby nejtěká úplně moje jakoby oblast působení, spíš jenom vidím ten konec po tom, co z toho kohoutku teče, tak si myslím, jakoby, že se to spíš někud jakoby zhoršuje. A to, že se paradoxně jakoby kvalita té pitné vody trošku zlepšuje, když tomu tu statistiku, tak je to prostě tím, že se investovalo té úpravy a že se jakoby ta voda lépe upravuje, takže se dobudovaly nové úpravy na těch malých nějakých zdrojích, čili jakoby to je jakoby potom naštěstí to, že ten výsledný stav není tak není horší, ale je naštěstí ještě trošku lepší. A ještě ta jedna poznámka, ta voda v těch nádržích se jakoby mění, mojí kvalita se mění nejenom díky tomu, jak tam člověk hospodaří kolem okolí, ale ona se mění i jinými vlivy. A jeden takový příklad, někdy před asi 10 lety si kolegové tam na severu Evropy, já teď myslím, že to je Norové nebo Švédové, všimli, když sledovali jednou si vzali nějaký dlouhodobý řady časový výsledků té syrové vody, že jim tam narůstají jakoby obsah organických látek a těch přírodních, těch huminových látek, které měříme jako nějakou topsku, takže obsah výrodeckých uhlí nebo na tou chemickou spotřebu kyslíku, a že jim to postupně roste. A vysvětlovali to, že to asi bude teda možná souviset nějak s tím, jak se mění to klima. A my jsme se to dověděli, tak nás zajímalo, jestli tento efekt se vyskytuje pouze na severu Evropy, nebo jestli se vyskytuje i u nás ve střední Evropě, protože jsem nenašel jakoby v té době žádný článek tady z okolních zemí. A tak jsme požádali některé společnosti, pokud si mají nějaká historická data z jejich nádrží, a tak jsme získali asi ze 4 nádrží, tuším ze severních a západních Čech. A skutečně jakoby to tam roste. No. Prostě ta vyjádřená chemická spotřeba kyslíku, což je ta míra oxidovatelnosti, ty organiky, co tam je, to je ten přírodní, jo. Prostě to není žádný znečištění antropologický, prostě to je, prostě, co se tam dostává z půdy a z toho okolí, prostě tak to trošku narůstá, což zase jakoby může mít negativní vliv na tu úpravu, na kterou to bude klást vyšší nároky, protože tyto látky byt přírodní, potom, když se třeba jakoby to dezinfikuje, tak tam činí nějakou nepletu. Čili nejšali vám jakoby vliv přímý toho člověka, jak tam to okolí hospodaří, ale i nějaký nepřímý, jinak asi měl to klima a díky tomu zase se ta kvalita vody nějakým způsobem může zhoršovat. Tak, to by byla ta voda pitná. A teďko ještě pár slov k té vodě na poupání. Tam my nemáme, bohužel tak dlouhý časový řady, že nějaká databáze národní je zhruba 6 let stará, takže je příliš brzo na to říkat, jestli to nějak zlepšilo nebo nezlepšilo. Myslíme si, že to je zhruba tak setrvalý stav, že tam nedochází k nějakému podstatnému vývoji, protože i když třeba se díky investicím do úpravy nebo do
čištění odpadních vod, tak se sníží jakoby vnos třeba fosforu do těch toků a snižuje se trošku ta eutrofizace, tak stále je ta eutrofizace existující dost vysoká na to, aby ty sinice tam, kde mají jakoby ostatní podmínky, aby si tam rostly. A v našich podmínkách jaksi hlavní důvod, proč jaksi označujeme nějaké škály hodnotící volby koupání jako nevyhovující nebo si dává někde místy zákaz koupání, tak je to především z důvodu, že tam je nadměrný rozvoj sinic a riziko teda z nějakých jejich toxínů. Koukal jsem schválně v letošní koupací sezóně. V letošní koupací sezóně na 16 místech byl vyhlášen zákaz koupání a zhruba na 40 až 50 dalších lokalitách to bylo jakoby toto, když jenom tu stupnici od 1 do 5, jednička nejlepší, pětka nejhorší, ten zákaz, tak tu štěrku jaksi takového toho červeného zamračeného smajlíka, jakým se to označuje, na těch stránkách nebo z těch jinských stránek, tak to měl asi 40 až 50 lokalit. Jinak pravidelně se u nás monitoruje nějakých zhruba necelých 300 lokalit, ať už jsou provozovaný nějakým provozovatelem koupaliště volné přírody, nebo je to místo, kde musel po nějaké ruské směrnice převzít kontrolu stát. Čili je to zhruba, když vemu z nějakých 270 míst, které se monitorují, tak zhruba tak 70 na tom není, se jich 70 na tom není zhruba moc dobře. A tam, říkám, ten stav není nějaký, jakoby, není nějaký tragický, ale ani není zase nějaký úžasný. A je to takový setrvalý. Ještě jeden takový paradox, vedle toho, že u nás vyhlašujeme zákazy koupání kvůli sinicím, což je spíš taková předběžná opatrnost, protože nemáme třeba u nás potvrzený žádný takový případ poškození zdraví z koupání způsobený cynoxíny, toxín sinic, tak se nám vyskytuje z koupání jiného nemocnění, který se nazývá cerkářová dermatitída, což je takový zánět kůže, který způsobují cerkáje, což jsou takový malý potvory, takový malý parazité, kteří jejich koloběh je mezi vodním ptastvem, kachnami a některými vodními lži, šneky. A člověk, do člověka se za to lejí jako do slepého hostita. Jo. A naštěstí to nejsou tak jaksi invazivní druhy, které známe z rovníkových zemí, které se vám ta zvrtají do kůže, tak potom s tím tělem putují, až doputují do nějaký vybraný tkání, jako je sám mozek nebo játra, tam pak způsobí nějaký velký zlo. Ale oni zůstávají v té kůži, tam jakoby zahynou, ale tvoří tam nějaký zánět. A proč o tom mluvím? Protože to je součást přírody, že jo? To není nic, co by člověk způsobil. A paradoxně tam, kde kvalita té koupací vody je jakoby vizuálně nejlepší, nebo i objekt je nejlepší pomocí do nějakých kritérií mikrobiologického znečištění a potenciál průhlednosti, čili člověk si tam rád do té vody vleze, když si vidí na palec, že jo? Tak právě v těchto čistých vodách se těm plžům, který hostí tyhle ty potvory, nejlíp daří. Čili tam vlastně největší riziko, že tam jakoby vznikne tenhle ten problém pro ty koupající se. A teď člověk stojí před takovou otázkou, no člověk prostě buď provozovatel toho koupaliště, nebo nějaký orgán hygienický, má se s tím něco dělat, nebo nemá se s tím něco dělat. Takže ty provozovatelé, co tak slýchám, tak večer vymou kýbl, když nezbíhají do kýbl a někam to vyhodí, jo. Nebo zase jiný teda ekologické zaměření lidi třeba z povodí, tak se snaží zase tam manipulovat těmi živočichy tak, aby tenhle ten druh nějak potlačili. Ale jakoby je to otázka, jakoby má to člověk dělat, jo, kvůli tomu, že tam pár lidí se chodí koupat, aby ta to nemělo tu vyrážku, i když je příjemná vyrážka, nebo by se prostě ho tam měl dát cedule, tady se jí nekoupejte, tady nám žijí některé druhy živočichů, kteří jsou tady dřív než vy a vy byste do toho neměli zasahovat. Jo, je to těžké. Tak tím touto otevřenou otázkou končím můj příspěvek. Děkuji. Já bych vás požádala o dotazy.
by mohli kolegové teda se zpnout tam, že by bylo ještě další dotazy. Já si myslím, že se s námi rozvine teda diskuze, protože to bude tak lejtavé příspěvky, že si myslím, že někde jsme jenom nediskutovali, protože že vlastně vlastně o tomto, o těchto tématech by se dalo mluvit hodiny a hodiny a probírat to z různých pohledů. Takže ještě požádám, prosím. Trošku z jiného pohledu. Podívejte, Země si udržuje svou gravitací určitou vrstvu atmosféry a člověk svou činností do této atmosféry přidává pořád další a další plyny spalováním většinou teda organických látek, uhlí, ropa, dřevo. A jak to potom vypadá, když Země obíhá kolem Slunce a udrží si jenom tu určitou vrstvu atmosféry? Má nevratné ztráty své látky nebo ne? Na své dráze. Děkuju za dotaz. Kdo se ujme odpovědi? Já ne. To byla spekulace asi od nás od všech. Ale už to tady dlouho drží, to by byla moje odpověď. To by možná byla odpověď. Jenom, a ta biosféra to drží v tom toku. A když tu biosféru redukujeme, tak se děje co špatně. Biosféra udělala kyslík. Tak já bych požádala o další dotaz. Já tady budu pokračovat roli, aby dal Ďáblova advokáta. A tentokrát pana doktora Danielku. Vy jste tady nám říkal, že mokřady a jiná bahniště v podstatě z hlediska ochrany před povodněmi, jejich význam je omezený. Jestli jsem si to dobře pro sebe pochopil, tak fungují asi stejně jako malé přehrady. No. V zásadě já si myslím, že takový technicist, když se na to kouknu z toho technického hlediska, ono tu přehradu, jak funguje přehrada, si člověk daleko s nás představí. Protože tam jsou jednoznačně definovaný, že jo, ten objem, jednoznačně definovaný to, kudy to může přitéct, kudy to může otéct a v podstatě je tam vodorovná hladina, takže ta vizualizace je mnohem lepší. Já si myslím, že v zásadě ano. Samozřejmě to není tak, že by tam byl jeden objekt, který to hradí, kterým ta voda z něj otéká z toho mokřadu. Ale prostě mokřad nebo rašeliniště je těleso, v němž je voda zadržována a nějakým způsobem do něj přitéká a otéká. Takže v zásadě to je náš. Ale ekologi. Já bych řekl, že u rašeliniště my děláme dlouhou dobu červený blato třeba, jo. Ano, ono to má ten akrotel, že jo, ten bršek se nasytí vodou, pak to, že oni ty potvory rašeliniště už jsou na konci svého vývoje po těch 12 tisících letech a jsou to vrchoviště, mají ten bršek a z toho jsou ty huminové kyseliny, ono je to opravdu velký problém, Skandinávie a tak, že jo, i znečištění toho celého Severního moře, protože oni stačí malinký zakulisání vody a začne se to rozkládat. A já vám ukážu, to není konfrontace, jo. To je jenom, já si musím dát pozor, jestli jsem byl hrubý, mě to hrubý. Čili pojďte do roku 2002 a tohle je Rožumberk a co dělá rybník a rybniční krajina, jo? Čili já teď, jestliže rybník a rybniční a vodní plocha a katastrální plocha a má to takovýhle do přelivu, tak tam toho se moc nevejde. Ale co udělala ta rybniční krajina? Tohle je mapa, kterou trošku znáte, je to rybniční krajina kolem Třeboně. A teď to, co ukážu, to je na základě leteckých snímků, ty lidi obíhali domy potom v srpnu 2002. Takhle to vypadalo. Tamhle vidíte hráz Rožumberka nahoře uprostřed, jo? Já tady použiju tohle. Tady je hráz. Tady stál ředitel Huda v půlnoci
rybářství a říkal, buď to odstřelíme teď, alebo to riskne. Když to odstřelíme teď, tak už je veselý pod vodou a tak dále. Ta hra zdržela tohle všechno. 1592 Krčín. A ono to zadrželo, já to mám v německém, že jsme to ukazovali, 200 až 300 milionů kubíků. To prostě bylo, no a teď ukážu tu pointu. Tak a tadyhle, jsou datumy 14.8. v roce 2002. To modrý je pík Vltavy v Budějcích, to je ČHMU, to jsou vaše data. Červená je Otava. A podívejte se, jak je rozmázlá ta Lužnice. Jo, ono to tam dva, tři dny zdrželo. A teď si představte, kdyby to přišlo ještě sem s tím. Takže ochrana přírody a CHKO tenkrát, všichni říkali ještě, že jste tam nenechali stavit, protože tam jistě lidi byli vytopeni někde, ale to je rybniční krajina. A to je rybní. To je rybniční krajina a je to přesně o tom, že ta retence, která tady je jednoznačně naznačená, tak ta před tou povodní nebyla vyplněná a zafungovala. Tak, to jsou nivní louky a to je niva Lužnice, ale nejsou to škody. Nejsou to ani zemědělské pole. Vy jste mi to bezhledně rozehrál, v podstatě, že se tam něco zatopilo, čili že to vlastně byl takový polder. A teďka, když si vzpomínám na ten 2002, tak jako poté se říkalo, no tak ty zátopy byly tak strašný, protože jsme stavili jenom přehrady a neměli jsme nikde žádný polder. A když si vzpomenu, že v podstatě Prahu chránil vlastně takový jakýsi polder, co bylo tam nad Chuchlí, Lahovice a tak dále. Tam vzniklo gigantický jezero rozměru, tak nějak asi do Žumberku a moc to nezachránilo. Tak mám na pana doktora Danihelku dotaz. Chránilo to v podstatě. Mám stejně dotaz. Tako, jestli jste si náhodou nehrál s takovou myšlenkou, jako jak velký polder by tu Prahu zachránil, protože já jsem si dělal takový svůj soukromý neodborný voda a zjistil jsem, že ten by se do Čech nevešel. To nevím, vím, jaký polder by zachránil Drážďany. Přehrazení v Řensku, že jo? To by stačilo bohatě. To jsem nikdy neskoušel. A to bylo ještě jako ale pravda je, že ten ono velmi těžko se totiž analyzuje, okolik snížilo právě tohleto zachycení v inundaci na soutoku Berounky a Vltavy, kolik uchránilo v Praze. Nehledě na to, že tam to pomůže spíš z té Berounky, že jo, ta Vltava to teče víceméně sevřeně, tam by se to napouštělo z ní složitějiš. Ale když si vezmete jenom to, jakým způsobem zafungovaly ty poldry, které jsou níž, to znamená soutok Vltavy a Labe, Mělník, a potom soutok Ohře u Litoměřic s Labem, tak tam to bylo vyčísleno, já si to nepamatuju přesně, ale tam bylo vyčísleno, kolik bylo zachyceno i v těch poldrech, dělalo to VUV tenkrát jako v rámci vyhodnocení povodně. A to opravdu tamto snížení při každé povodni, nejenom 2002, ale 1890, i ty předchozí, je tím, že opravdu při těch letních povodních, kde tam už nepřibývá voda, je tam naprosto dominantní snížení mezi Prahou, kulminačním průtokem v Praze, který byl 5160, Ústí nad Labem jenom 4700. A to spíš v Praze, po tom dalším přehodnocování to možná bylo spíš trošku víc, než tato oficiální cifra, ale už s ní hýbat nebudeme. A v tom Ústí je to zase možná spíš tlačený trošku nahoru. Takže opravdu tam se to zachytí. Je to opravdu o tom, že tam je prostor, kde se ta voda může dočasně zadržet. Stejně tak může fungovat nějaká ta mokřadní krajina, pokud zrovna předtím neprší tři dny, že jo, a Litovelský pomoraví, je další krásný příklad, ale v okamžiku, kdy tu krajinu už máte plnou, stejně tak jako kdyby, je to nesmysl, teda doufám, kdyby tady ty inundace už byly vyplněny, do toho přišla další povody, tak prostě ta jejich funkce je výrazným způsobem omezená. Ještě já bych jenom doplnila,
Zase, když se vrátíme k těm přehradám, no, tak v tom roce 2002 byl problém i s ty přehrady nebyly vypuštěny. Prostě nebyla tam dostatečná reakce na ty vážení, že bude. Já myslím, že já jsem tehdy jako náměstkyně byla v tom krizovém štábu, takže jedna, která vím, že ty informace nebyly o tom, že ta voda byla až takhle velká, že ještě to pondělí, to bylo asi 2 dny před tou kulminací v Praze, to bylo o tom, že je to 20-letá voda a že teda musím říct, že vláda vyhlásila krizový stav, nebo se přitom samozřejmě dělají ty opatření, když to hlášení nebylo ještě takový, což prostě pak se do toho nějak dostalo, to, že právě na Berounce jako byly vlastně předtím neště a tím, že se to všechno spláchlo, že to bylo naplněno teda. Ale já jsem spíš chtěla říct opravdu, že je problém s těmi přehradami a já můžu říct, jednu teď si nespomínám, která to přesně byla, že i teďka, když byly povodně v létě, tak jeden kolega můj z inspekce v Ostravě, a můžu vám to už tak potom přeposlat, jako to, kde to bylo, si všimnou, že některé ty přehrady reagovaly ve chvíli, když už se hlásilo, kdybyste hlásili povodňovej, že bude, protože jsou prostě problémy, ani už to chodilo SMS-kama těma, že jo, jako na mobily a tak. Takže ještě jedna z nich, některý zareagovali a už odpouštěli a některý prostě jako nereagovali, jo. A že prostě to vysvětlení je takový, že oni mají nasmlouvaný ty objemy vody, a prostě se bojí, že přijdou prostě o ten zisk. Opravdu vám můžu ten graf jako poslat, jo? Já se dovolím trošku zastat kolegů z podniku povodí. A sice v tom ohledu, že oni jsou často velmi svázaní těmi manipulačními řády a není to tak jednoduchý. A vlastně vybočení z toho, co jim dovoluje ten manipulační řád, což je pro ně závazný dokument, tak jde vlastně za jejich odpovědností. A přiznám se, že občas jako ty zájmy jsou tam protichůdný a oni v okamžiku jedné reakce se potenciálně vystavují tomu druhému a ty řády jsou teda konstruovaný často, je velmi těžké je změnit, protože právě tady více zájemců nebo více zájmů, ať už ekologický, tak prostě ekonomický, nebo ochrana před povodněmi, ale proto vlastně jsou poměrně starý a ne vždycky počítají nebo umožňují tu reakci jenom na předpověď a často je nutno jakoby postupovat až podle nějakých skutečně pozorovaných dat. A co se týče té povodně... Je to pozdě, myslím si, že jsme se rozvinuli tak, že by se dalo zareagovat dříve bez toho, aby hrozily nějaký škody, to určitě. Tam jako bylo divný, že prostě já nevím, tam asi 10 těch nádrží a prostě třeba 8 jich reagovalo už tak, že prostě víc odpouštělo, než kolik to, když to ty dvě prostě pořád ještě zadržovaly. Jo, takže spíš takhle jako připomínka. Já bych tomu měl, prosím vás, pěkně technickou připomínku. To, co říkal pan Danielka, je pravda, že podniky povodí mají svázané ruce manipulačními řády. On zmiňoval také vyhodnocení původně, který dělal VUB nejenom v roce 2002, ale i 2006 a podobně. Tam do jisté míry chybí a pořád ještě chybí požadavek na ekonomické vyhodnocení. Případ, který tady byl popisován, lze interpretovat, neříkám, že je to ono, také takto, že řada objektů v tom povodí je chráněna podle určitých stupňů na 20-letou vodu. To znamená, že když se nevyužije ta transformace a pustí se 20-letá voda a udělá se teda to riziko a přepustí se, tak se může způsobit větší škoda, než když by se předpouštělo. To znamená, je potřeba manipulovat na celé té soustavě. To vám řekne každý vodohospodář. Čili kdyby se vyhodnotilo, jak dlouho můžeme zatěžovat už to zatopené území, řekněme 20-letou vodou, jaké to způsobí škody. A jestli je to ekonomičtější, opravdu jenom ekonomičtější, než to, že tam v podstatě pustíme vyšší vodu a předpustíme, budeme víceméně si vytvářet zásobní prostory, tak samozřejmě bychom na to mohli pregnantně odpovědět. Příklad z povodní z roku 2002, znáte jméno Zídek, jeden Zídek je na Lipně, další jeho otec byl na Orlíku, třetí je v Roudnici. Po Zdenkovi Zídkovi házeli v Krumlově kameny, protože on rozhodl v rozporu s manipulačním řádem, že přepustí Lipno 2 a že nechá Krumlov pod 30-letou vodou o jeden den déle.
Kdyby to neudělal, tak tu druhou vlnu v podstatě jsme nechytli ani na Orlíku a měli jsme možná o, řekněme, 500, možná 700 víc v Praze, než se stalo skutkem. Čili jde o to, že v podstatě takové kritérium, když půjdete v krajině, jsou dráhy, které byly stavěny z Rakouska, Uherska a v podstatě byly dělané na stoletou vodu podle povodně někdy z roku 1891 nebo tak nějak. Ostatní prostě zařízení byly dělané většinou na 20 letou vodu. Vystila náš VUV, my jsme byli 7 metrů pod vodou. Jakmile ale by v roce 2006 manipulací nebyla držena 20-letá voda, tak prostě máme škody, které takhle vyskočí, prostě u křivce. Dobře, to je zajímavý pohled. Tam je asi spíš o to, že to prostě není z těchto všech, že jakoby jakový pocit, možná teda to tak je, ale spíš určitě, že ty všechny, že z těch všech pohledů to prostě není takhle rozebírané. To je možná ten pocit té veřejnosti. Chyba, která se možná stala, je to, že se nechalo na ten laický pohled na tu hladinu a neprošlo tiskem nebo i do toho krizového štábu v podstatě korektní informace, co se udělalo a proč se to udělalo. Ano. Já bych se dovolil tady říct větší počet čísla, promiňte, že to budu takhle konkrétní, ale jako se stalo to vlastně z dokumentů, který buď byly veřejný, to jsou ty vyhodnocení povodně, nebo nebyly. A tak první je spolu 97, kdo zadržel nejvíc vody. Chráněná krajina oblast Nivá Polodří zadržel 90 milionů kubíků. Nebyl toho bylo by v Ostravě, ale taky třeba v Hradci ještě mnohem hůř. Na druhém místě byla nějaká Lidovanský Pomory, tam měli se zadržel asi 60 milionů kubíků a zbrzdili pohyb povodně asi o nejméně 10 hodin, podle některých ještě víc. Třetí Lužně na soutoku Moravy a Dyje, ten držel 55 až 60 milionů kubíků. Proti tomu zcela prázdná Slezská Harta zdržela pouze 45 milionů kubíků. Pokud by byla pravda to, co někteří říkají, že byla z hlediště plná, pak by to bylo 30 milionů kubíků. Jo? Ale prázdná má 45 milionů kubíků, ovšem tak nikdy nefunguje. To bylo, protože tam bylo mnohaletí zpoždění. Teda to je pohled 97. Pohled 2002. Samozřejmě jeden z problémů je, že byl manipulačná svatou povodem. Ovšem byly tady ty další věci. Vedení povodí Vltavy odalo povodí na 20 letou až model. Rakouské, bavorské, armády České republiky, ČMU mluvil o povodí více než 100 leté. Pražský krajový štáb to uvěřil, nepustil tam někoho z ČHMU. Všechny naše ostatní krajské rady byli pracovníci z ČHMU a tam problémy nebyly. Proto všech byly tady nedostatky vedení povodí Vltavy zcela chybný předpověď bude 20 a podeň. Ona skončila byla asi jako 50 letá, to je oficiálně z vyhodnocení. Teďko, jak fungovaly jednotlivé přehrady? Lipno, prakticky průtočné, mluvím Lipno 1 teda, Lipno je celku drobný a není moc zajímavý. Údajně tam byla nějaká dohoda z hladiny, aby nebo měli přehradu, já mali výšku hladiny, protože by se jim tam utrpěly trochu nějaký jachty a tak, tak tam utrpěly Lipnoviče, nebo Budějovice a mnozí další. Pokud jde o přehradu, Jivkovice, Kořensko naprosto průtočný, Kamík průtočný s tím, že ta posádka utekla, to ji nevyčítám, ono v celku nic jiného nezbývalo, Slapy průtočný prakticky. Tam to jsou grafy povodí Vltavy, které jsem získal na jisté diskuzi, kde se rozdávaly. Pokud jde o Štěchovice a Brany, průtočný pochopitelně. Ve Braném to začalo ještě něco odpouštět doby, když ovšem už to bylo celá bezpředmětný, kdyby opouštět trochu zjiv. Měl by to malý bych, ale jenom malý. Jak fungoval Orlík? První vlnu zadržel povodňovou, to bylo těch asi 8-9 srpen 2000 a pak něco odpouštěl poměrně málo. První den byla předpovědě povodně nebude, pak už byla, že bude, ale neodpouštěl moc, protože by hrozilo, že v tom níže určité škody a byla otázka, kdo je zaplatí země v případě, kdyby ta druhá podělává nenastala. Ovšem, protože povodí Vltavy pak bylo 20. podem pro Prahu a 500 leta, tak ono, i kdyby se snažil něco udělat, tak by to možná dopadlo ještě hůř. Navíc neměl tušit, co se vědět celým povodí Berounky. Přispěl k tomu i to, že akci pobočka ČLMu v Budějovicích a v Plzni byla vyplavená taky. Navíc na tom Orlíku je trochu problém, tam je tak 13% mezi povodí a Vlčty, Bechyni a Písku, to jsou ty závěšené na Lužnici a
na Lužnici a Otavě byly pod vodou na vrcholné fázi povodně. Takže jediný, kdo zadržel povodeň, teda byla Rožumber, to už byla tady řeč. A to, že povodeň vyrazila stěnu do velký písku Majdanu, tam jsme znamená, myslím, asi 50 milionů kubíků, jestli teď jsme, jestli to říkám úplně přesně, že to nevypadá. Jo, to číslo je i s tím, protože ono to pak drží. Jo, takže Lužnice tady zadržela, to byl jeden důvod, taky, proč byla ta povodeň, byla na ty Lužnice nižší, ale hlavně taky zpožděná, jo, ty dva dny zhruba. Nebej toho, bylo by ještě podstatně hůř. Jak fungoval pražský krizový štáb? Jsem tam pondělí 12. srpna 18 hodin razil s těmi dostali za Moskvě jez, tak krizový štáb seděl a čuměl na počítače, tak viděl nějaký povodňový model a poslední na hodně odoslal, tak jsem vyrazil dveře, to je technický nesmysl, že to v manipulačním řádu není. Takže staré město Pražské skončilo na hranici vytopení. A to jsem viděl na vlastní oči, jako chyby 2-3 cm tady daleko většina od jeho lávky nedá, jo. Jo, a něco bylo zatopený spodem. A, takže že věřte tomu, že povodí Vltavy a Pražský krizový štáb udělali, co se dalo, tam udělali, ale obávám se, to je trochu pro tu spíš ve prospěch tý povodě, než jako proti ní. A ono ještě takhle, samozřejmě manipulační řád přehrát je ještě takhle, co jsem se rádi k tomu orlíku, co bylo. Přítoku, podle grafu povodí Vltavy, přítoku prudce rostl ve vrcholu v 11 hodin 13. v úterý dopoledne. Pak měl prudce klesat, nesmáně klesl pod úroveň dotoku, byl by tam ale nemáte trošku jiný graf u toho orlíku, jo? Teda, tam jako to, co mám, tam je... Jo, tak orlík 10 hodin večer, kdy klesl přítok pod úroveň otoku, jak měl o 200 metrů kubíku stáhnu, on 200 kubíků přidal. Důvod byl ten, že posádka orlíku podle manipulačního řádu pro tohoto povodně na větší povodně nedělá, jo. Přestože povodně 97 měla místy charakteristické povodně, tak povodí od hlavy manipulačního řádu pro tohoto povodně, to je tam to 5. září 1890, a tudíž nebyli daný situaci schopni cokoliv dělat, a možná je bylo lepší, že téměř moc nedělali, protože on by to mohlo padnout ještě hůř, protože když nevědí, co se děje v povodí, tak je těžký jakkoliv zasahovat. No a... Takže tím vzniklo těch 400 kubíků, co slovou si vytopoval pražský metro, který pražský krizový štáb zakázal včas zavřít a voda kupovní zatopila. A to 11 kubíků z těch 18 nebo 17 šlo s Štěrbinou Florence B. Kdyby to spustili v pondělí večer, jak měli podle předpisu, tak by to zjistili, to nefunguje, mohli to opravit a mohli tady těch 11 kubíků, to je 2/3 v podstatě zastavit. Zakubíte takhle střeška otevřenou jámu, to se nedalo zastavit. Věci čtyři přes Karlín, tam to jako hore, nic víc se neví, a na Invalidně tam takhle 1,7, kde byla taková cesta, na začátku byl rozbitej větrák, byl tam pět uzádů, všechny byly otevřeny pod svodou povodě, takže dole tam nateklo prakticky se dali, jestli to pořád uchrání, byla ta stanice Smíchovský nádrž na okraji povodně teda. No ale matematický model říká zpětně, že stačilo to plnému zatopení metr, akorát nasiči uchránit na to Smíchovský. Ještě takhle, před každou stanicí v krizovém města za stanicí je uzávěr. Pouze 4 byly spuštěny a jeden teda ten předtím Smíchovský název uchránil teda tu stanici metra za pomoci hasičů. Jo, ale ono, když se s tím jedná se to nikdo nestal, tak se nedivte, že oni moc nefungovali. Ale co je odsledný, že velká část nebyla vůbec stažena. Oni předpokládali, že nebude, že k zátopě nedojde. Ve Florenci by nechali 2 soukravy metra, když tam pak po vyčerpání skály, tak jim pracuje zadky se nejsou lidé, naštěstí nebyly. A pak to zahráli tím, že jsou starý, odepsaný, jak jestli vlastně není škoda. No, to je asi to, tak ještě jedna zkušenost. Za jedné povodně jsem jel s chodou okolností, spíš na tý zaněčelný Zubřinu z Domažec a Radbuzu. Byl jsem na louku, a mluvím se ve chloukách, takový ty nivě, jo, co je tam mezi nejde Domažec a Staňkor. A jak ta louka fantasticky chlastala vodu, byl to zajímavý zážitek. Ovšem byla to v celku zachovala divané to, co se tady ukázalo jako strašující případ. Děkuji za pozornost. Já mluvím, že pražský krizový štáb byl potom, že tam byly nějaký trestní ministry. Tak je to podobné, jako jestli použijím nebo nepoužiju pražské metry jako povodě. Já, jestli můžu, jenom drobný komentář k tomu orlíku. Oni tam během té povodně 2002 dělat moc nemohli. To, kolik z té nádrže může otékat, je závislosti na to, kolik v té nádrži je děr.
kudy to teče a jak vysoko je hladina. To je otázka tlaku. A tohle to překročilo kapacitu toho, co mohli pouštět, a je to teklo i tam, kde to téct nemá. A což teda Praze pomohlo výrazně, protože se tím zadrželo víc vody v té nádrži, ale byla převýšená maximální hladina, tuším, o více než 1,5 metru, takže se tam využilo daleko víc prostoru, než bylo kdy plánováno. A je to jedna z věcí, která, pokud vím, tak momentálně se řeší, že kapacita vody tam není dostatečná pro zvládání takhle velkých povodí. Takže oni opravdu během té povodně potom už s tím nemohli udělat vůbec nic, to teklo samo. Dokonce byla speciální zpráva v rámci vyhodnocení povodně, kde jedno z konstatování bylo, že zaplať pámu, že ta nádrž přetekla a zaplavila turbíny, protože jinak by to bylo v Praze ještě víc, který samozřejmě vyply. A... Ne, byly zastaveny povodní a dobřeli se písky na asi 3/4 metru, ale takhle, pokud mluvíte o situace během toho 13. úterý ráno, tak tý doby už byla prohraná bitva na celý čáře, jako jo, já jsem psal už pondělí odpoledne článek, něco jako pražské povodňové Waterloo, vyšlo to tak, jak jsem to jako předvídal. Už je tady byl problém jiný, že jsem měl opouštět mnohem víc po té první vlně. Já si myslím, že ještě si tu zprávu po povodně 2005, teda po povodně 2002, ten objem tam nebyl tak velký. Ono zase, je to funkce toho, jak jste vysoko s hladinou, tak takovou máte kapacitu, možnost odpouštět z té nádrže. Oni sice nevyužili tuto svý možnosti naplno, ale ten objem, který tímhle tím ztratili, nebyl zas tak rozhodující, aby se říct tu špičku, ten by se tam ztratil později. Jsou tam udělané simulace, které nedělalo povodí Vltavy, nějak do toho nebylo zaimplementované, a to snížení bylo 1, 2, 3%, teď bych si vymýšlel, ale opravdu nebylo tolik podstatný. Je to součástí té zprávy, vyhodnocení vliv Vltavské kaskády na povodě. Ještě jednu věc k tomu řeknu, kdyby Vltavská kaskáda nebyla, výsledek v Praze by nebyl příliš odlišný. Možná by byl ještě lepší, jako přirození funkce toho údolí. Já bych možná ty diskuze dala do kuloáru. Já bych jenom řekla, že jste si všimli, že jsme jako nejvíc diskutovali právě až po tom následku, a proto to tak je, že vlastně takový ty věci, které jsou, jako se zdá jasný, a které by měly být uplatňovány právě o tom kolo, abychom nenarušovali koloběh vody v přírodě, že nakonec vlastně se ta pozornost soustředí na ten konec a ten začátek ta prevence se podcení. Právě bychom měli diskutovat o těch příčinách a ne o těch následcích. A je vidět, že do té přirozené posadě člověka, že tohle ho tak poutá a pak to takhle končí. Řekl dvěma větama jenom, když jsme si vzali takový větší transpirace, hodnoty jenom po transpirace, a proložili je na třeba 100 km čtverečních, to znamená, že tam běží nějaký kubík vody, jo, vteřinový kubík, a 100 km, 150 km čtvereční nad tím svítí slunce a je tam dost vody, tak ten kubík se tam vypařuje asi 10krát na té ploše. Rozumíte mi, jo? Prostě tam běží do vzduchu 10 kubíků a my všichni koukáme na ten jeden kubík, a když tam neběží, tak to nereguluje, tak se něco špatného stane, nastanou tam ty teplní rozdíly. No, všimněte si, že se tady pořád bavíte o tom, která přehrada kolik zadržela vody. Ano. Ale nepadlo tady slovo o krajině, o funkci krajiny a její schopnosti zadržet vodu. To je základ. Ta naše krajina je skurvená, ona to vodu už nebere. A to se musí změnit. Já ještě jsem měla, jeden kolega počítal nějak, že na Frýdlansku spadly kdysi, asi v 19. století, stejný srážky jako teďka, letos v létě, a že tehdy to tu povodeň neudělalo. Nevím, jestli takovýhle srovnání se taky provádějí. Historické povodně jsou součástí vyhodnocování, jestli měl na mysli rok 1897, kdy byla zaznamenána vůbec největší denní srážka v České republice, 345 mm, 9. července 1897. Buďte ujištěni, že tam byly katastrofální. Ne, poselství bylo právě jiné. Poselství bylo jako tady o té krajině. Ale... že on prostě někde vzal, já jsem tomu přistupoval manažersky, jako princip byl, že ten srážkový úhrn, co spadnul letos a způsobil povodeň, tak už někdy v historii spadnul a povodeň nespůsobil minimálně těchto rozměrů. Povodeň způsobil, je otázka, jestli byla v těch samých profilech, nebo jestli byla menší nebo větší. Ale to je přesně to, o čem se bavíme.
o té krajině. Ta krajina může zafungovat tehdy, pokud není tady retenční kapacita vyčerpaná nebo naplněná. A ta retenční kapacita je jednak funkcí toho, co my s tou krajinou děláme, a v tom s vámi plně souhlasím. A už jsem říkal jsem tady hned na začátku, že člověk si nedovede představit, kolik je v těch loužích vody. Je to louže, nebo jestli je to v půdě, nebo jestli je to zadržený prostě za nějakou dočasnou překážkou. Je jedno, jestli jde opravdu o kubík vody nebo o pár litrů v uvozovkách, když se to nasčítá v té krajině, tak to dělá podstatné množství. To je jedna věc, kolik vůbec té vody se tam potenciálně je schopný dostat. A druhá věc je, kolik tam před tou povodní té vody už je. A to je případ toho, že ta povodeň vznikla. To není jenom otázka toho, jak ta krajina byla, ale otázka toho, že předtím tam pršely ty srážky a ještě to zhoršilo. No, ale otázka je, proč tam ty srážky pršely a o to jde. A zase se vracíme k té krajině, protože tady je prostě monitorováno, že ten samoorganizovaný vývoj v krajině není vůbec nějak náhodný. To, že se tady prostě utvářejí jako finální porosty ty listnaté opadavé lesy, tak z ekonomického hlediska prostě se ukazuje, že oni jsou nejefektivnější z hlediska zadržování vody. A z hlediska toho, že třeba, když se vrátím k tomu monitoringu, který se tady dělal už v 70. letech, tak prostě bukový strom je schopen zachytit v podstatě ve zdravém lese v podstatě jakýkoliv množství spadlých srážek. 250 mm hodinové srážky ten buk zadrží. Smrkaní náhodou, tam všechna voda sjede pryč. Jo. Takže prostě je to o krajině a je to o tom, že bychom měli začít vracet. A tomu se zase spěčuje spousta i takzvaných odborníků, ekologů a ochránců přírody. Se brání tomu, aby se prostě do krajiny vracely přirozené lesy. Protože údajně bychom zase porušili biodiverzitu, prostě se tam i chluk a tak dále. Ale prostě jsou to ty listnaté lesy, které jsou nezbytné v té středoevropské krajině. A prostě to hnutí, které třeba zafungovalo velmi efektivně v Japonsku, prostě pod názvem návrat přírodních lesů, tak by měl prostě nastat i tady. Jako, to je nejefektivnější, nejrychlejší cesta k nápravě té krajiny. Jestli můžu, jestli si vzpomenete na ten můj graf, který ukazoval srážky a odtok, který je vyčíslitelný pro to povodí. Tenhle ten graf funguje, ten byl ověřený na mnoha povodí. Samozřejmě na každém tom povodí vypadá trošinku jinak. A je to přesně, o čem se bavíme. Jsou tady dvě věci. Ten graf může vypadat buď to takhle, což reprezentuje třeba současný stav krajiny, ale ten, teď použiju slovo klimaxový, nevím, jestli správně. To tohle? Ano. Tohleto, ano. Ten klimaxový stav může vypadat třeba takhle. To znamená, je to opravdu posunutý úplně někde jinak. To jsou dvě naprosto kategorické odlišné věci. A tohle to bylo pozorované. Oni mají vlastně povodí někde, teď bych kecal, jestli je to v Ohio nebo kde, kde oni nezaznamenali v podstatě na srážky žádný odtok, žádný výkyv odtoku, tam je prostě pořád stabilní. Čím se domnívají, že se pohybují pořád tady, je to právě zalesněná, poměrně plochá krajina, která je schopná tu vodu zadržet, ať se děje, co se děje. Nikdy tam v podstatě opravdu tam prší a toky na to nereagují, tam teče furt stejně. Takže to jsou dvě věci. Jedna věc je ten potenciál té krajiny a druhá věc, která je to, kde na té křivce momentálně jste. A já si myslím, že pokud startujete v tomto bodě, tak samozřejmě ta krajina zadržuje, tady začne odtok, tam se to projeví. Pokud předtím byly srážky a nacházíte se tady, tak ten odtok bude velký i tady, možná nebude růst tak rychle, ale jiná věc je, že ten stav, kdy budete tady, a když se ocitáte tady, se dostanete. Takže náhodné prostě velké srážky, které spadnou naraz, se nemůžou stát v přirozené krajině. Tam prostě já se obávám, že srážky se stát mohou, ale ten odtok se nemůže tak stát. Ale nezlobte se na mě, já si myslím, že srážky jsou
jsou přirozené funkcí atmosféry a 200 mm s výjimkou lokální bouřky, která hodně bych se divil, kdyby dosáhla takové intenzity, ale jsou sem přinesený z oceánu. Vzduchem to je transport na daleko větší vzdálenost, než když se budeme pohybovat v měřítkách České republiky. To sem prostě je přinesený a tomu nezabráníme. To tady bude stejně tak jako v roce 1897 prostě byly katastrofální srážky, které byly ještě větší než ty, co jsme zaznamenali letos, tak ty se opakovat budou. Něco jiného je, jak na to bude krajina a vodní toky od toho reagovat. Což je přesně funkcí toho, jak ta krajina je zdravá a jak je schopná tu retenci udělat. Ale to, že sem přijde tlaková níže, která nacucla vodu od Středozemního moře, tomu naše krajina zabrání. 1897, to byl vrchol, kdy krajina byla výrazně poškozená. Řeknu vám 1432. Řeknu vám 1118. A ty starý data nevíte, kolik spadlo. Ale víme, že v Praze byly průtoky větší než při povodní 2002. Víte, jak vypadala konfigurace Prahy, to, že byla voda na Staroměstském náměstí, to ještě nebude, že byl průtok větší než 1432. Opravím vás, z toho pro rok 1432 to téměř plyne. Samozřejmě to není věc, kterou bych dělal pouze já, ale doporučím vám kontaktovat kolegu Elenera od nás institutu, který tuto problematiku dlouhodobě zkoumá a spojil se s archeologama a se všema, takže rekonstruovali opravdu to, jak vypadala výšková úroveň Prahy v tomto centru. A v podstatě se dá říct, že od nějaké renesance ta úroveň Staroměstského náměstí je v podstatě fixovaná. Stejně tak jako profil Prahy. Tadyhle, když se kouknete na Šítkovský jez a další jezy na Praze, to jsou historické jezy, jejichž výška hladiny byla přesně fixovaná a byla hlídána cechem právoplatných mlynářů, protože oni vlastně odebírali vodu a mělo to normálně, prostě to má manipulační řád opravdu už před Karlem IV. Takhle vysoké náplavky tady na Starém městě nebyly. Ale profil Karlova mostu je fixovaný. Příkladem je i Rudolfova štola, že jo? Já mám dotaz na pány, možná tady na pana doktora Pokorného. A sice bychom zatím mluvili, je jasný v lese a tak dále, ale teď tady máme přece jenom většina naší krajiny je teda zemědělská. A teďko to hospodaření v zemědělství, jakým způsobem se na tomhle tom projevuje? Protože tam je jednak došlo k tomu, že o používání těžkých mechanismů, zhutnění půdy, na druhé straně problém těch organických látek v půdě, a tam si myslím, že je obrovský rozdíl, jo? Prostě dneska, když se po těch desetiletích vlastně používala jenom většinou ta chemie a podobně. A to na ty rozlohy, ty půdy, to se musí někde obrovsky projevit, nemluvím o těch ztrátě mezi a toho všeho. Vlastně pondělí, úterý bylo takové zasedání v Lednici kolem hospodaření zemědělského v aridních oblastech. A pan Rožnovský tam teda zavolal tady s tím kouzlením, s tou energií. A opravdu oni ty zemědělci říkají, my jsme měli před 5 lety na Znojemsku 600 hektarů rajčat. Dneska mají 2 hektary rajčat. Polský rajčata, protože jak víme, Poláci nic proti nim, ale mají hrazený zemědělci sociálně zdravotní pojištění. Čili. No, takže ono to je ještě horší a horší, protože oni mají 3 plodiny. Kukuřici, širokořádkovou, která neudrží vůbec nic, že? To je prostě zaručená eroze, to my máme i na těch rovinách třeba. Obilí, který je považovaný dneska za neerozní plodinu. Přitom, opravdu. No a řepku, která je taky širokořádková. Tak s tím se musí něco dělat, protože ty odnosy normální jsou stovky tun z hektaru, když chytají erozní. To je novinka, která je, a to je zase ty nešťastný biopaliva. No, to je prostě neštěstí. A já jsem si myslel, že tady se mluví o levřeně, tak já ta mánie proti, já nemám solární elektrárnu, teda, no nemám. Ale máte tam 13%, z toho dostanete na skvorkách. Když si vemete, co lejete z té řepky,
tak to jsou promile. Prostě ta přeměra, my dostaneme kilo sušiny na hektar, pardon, na metr čtvereční za rok, 5 kilo vás budíc. To je, když to tam má nahromadě, tak je to 0,5%. A když to někam dám, tak jsou to promile. Takže je to hrozný. Ten je peta, jenom se prostě nastupuje daleko větší a podobně. Já se vrátím, protože tady je spousta otázek, které by patřily k té kvalitě vody. My tam máme potom ta erozní půda letí do vody, teď to máte trošku nahnojený a teď se stane věc, že v té vodě začne přibývat fosfor. On tam začne přibývat proto, že my ho nestanovíme na ty erozní částici, tam je zdrhlený, on se prostě ani neodvážený něčím, ale v tom anaerobním prostředí vyleze ven, tak máte tu černý bahna, plný a zanášení rybníku a něco všechno. A ty organické látky? No ty nejsou, že jo? My máme dneska 1-2% organických látek v půdě, ale je zajímavé, že Dánsko a Skandinávci teď mají, to je pozitivní efekt toho pohledu na uhlík, jo? Že nesmějí hospodařit na půdách, které mají více než 10% uhlíku, což má pozitivní efekt teda na erozi, protože i na eutrofizaci, že jo? Protože ve chvíli, kdy se to začne rozkládat, tak všechny ty živiny. A oni nejdou, teda nehospodařejí na této půdě, aby se nepouštělo CO2 nahoru. A dělají takový ty filtrační pásy. To jsou programy, které dneska jsou placený právě na ty infiltrace a stromy, aspoň vřazovat mezi půdu a my se tam mohli dávat rybníky. No. Finger points. Jestli už nemáte žádné dotazy, já bych... Ještě pár takový komentář. Tady k té diskuzi vaší, jestli ty srážky jsou stejné nebo nejsou stejné, jako byly v minulosti, tak já nejsem odborník, jo, ale já myslím, že ten objem asi přenášený z oceánu bude přibližně stejný, jo. Ale myslím, že se mění struktura těch srážek. A jednak to člověk trochu pozoruje, a jednak jsem se bavil před lety s jedním včelařem, já jsem taky včelář a on to byl nějaký meteorolog a studoval v 60. letech, někdy 61 až něco. On říkal, my jsme ve škole vůbec neměli termín přívalový déšť. To prostě, to nás vůbec neučili. To je až teďko vlastně nová věc. Takže ta struktura se trošku mění a padá to trošku jinak. Globálně to asi je podobný, jo, ale padá to trošku jinak než dřív. Já bych to ještě doplnil, já jsem právě to chtěla říct, já jsem to nějak neřekla, ale když ve chvíli, kdy jsme na to odpovídali, tak právě docent Pokorný tady nebyl, aby vám mohl kontrolovat právě o tom, že některý, jako ano, některé ty srážky se sem přesunou a tady spadnou a spadly sem v 15. století a spadnou to. Ale že část právě je tak ten koloběh tady. A ty přívalové deště a já loni to lítalo po celé republice, to já jsem předtím nikdy zažila. Loni byla ukázka toho, že opravdu ta krajina v tom svoji roli sehrála. Tohle se taky v hydrologii, když jsem přišel a začal dělat hydrologa, tak mi říkali, že to si pamatují na mokrou zem rádo prší. A je to pravda, protože v okamžiku, kdy byla ta situace v loni, kdy tady byla vlastně stabilní asi 12 dní, to, že jsem prostě přišel ten vlhkej a labilní teplej vzduch právě takhle z toho Černého moře a tady se to zastavilo a stalo to tady, tak pak už ty srážky vznikaly z toho, co se tady vypařilo. A to vlastně mělo po republice, jo, jako Beskydy, pak prostě tady v Plzni, nebo prostě bylo to úplně jako... Ty dostáváme rád středomorského počasí, čili jakoby ty energie bylo víc a volně víc, protože ta půda je horká. My jsme tady dělali takovou studii pro Třeboňsko jenom, tam máme krásnou stanici na mokrých loukách, čili ne ve městě. Přibývá teplej dnů, to červený, jsou vysoké teploty a bez deště, to přibývá. Ubejvá malých dešťů. A oni ještě, vy víte, dobře se neměří, že jo? Protože do milimetru to záleží na pozorovateli, ne? Mlhy. Ubejvá strašně mlh, což je všechno ten krátký cyklus. A je strašně zajímavý, že nabíhají rychle ranní teploty. Jo? Což je zase mlha. Já to tady mám, ale nebudu s tím teď otravovat. To jsou ty hlavní myšlenky. A prodlužují se období bez deště. A pak to spadne. Čili sumy zůstávají. To jsou ty nešťastní průměry v ekologii, že jo? Sumy zůstávaly, jenže to spadne v krátkých intervalech často. To je otázka toho, jaký další věc je, my jsme neznali přívalový déšť, což je hodně ve vztahu ke klimatické změně a k jejímu popisu, a že extrémně přibývá.
A my o nich víme víc. To je jedna věc. My jsme schopni měřit. Vemte si, že těch stanic srážkoměrných není za stolik po České republice, asi 800. A aby se ta bouřka trefila do toho, jako není úplně jakoby pravidlo. A můžu vám ukázat potom radarový obrázky, kde opravdu bouřka takhle krásně kličkuje mezi všema našima stanicema. A díky tomu radaru dneska teprve jako skutečně víme, kolik toho je, jak se to vyskytuje. A věřím, že spoustu dřív, spoustu dřív jsme se jich vůbec nedozvěděli. Můžu v rychlosti eutrofizace, tohle to jsou vodní květy. Tohle to je, když si tam hrajeme s těma řetězcema, že jo, já už to nechám. Prostě když tam dáte velkou rybu, malou rybu, co se stane? A hlavní potíže jsou pak s tím anaerobním bahnem, ve kterém ty potvory synice, které jsou spíš bakterie, přežívají a vracejí se spát. Moc děkuji panelistům, já myslím, že to bylo strašně zajímavý dneska i vám za pozornost a děkuji se na příště. Já vám ji dám. Jiří, možná, že by stálo za to, že bychom mohli zavěsit zase na stránky Stuže, www.stuž.cz, protože je škoda nevyužít takovýhle krásný.